coming. The imperial throne lies empty. The scent of war swirls in the air. Evil awakens. A long-vanished foe stirs. Those who would destroy Tamriel seek out dangers to their dark plot. It is the 582nd year of the Second Era. The drums of war are sounding. This is where our journey begins. Tak, paráda. A já si vyzkouším a rovnou, jak mi jde zvuk. A po intru se rovnou pustíme do příběhu v Blackwoodu. Tak. A nic neslyším, takže tady úplně dobrá, o tom taky styk načítá, takže tady pozbírám. Jestli to nepotřebuji, běželi. A jsme opět v Blackwoodu. Zajímavý, že? Jo. Už se pomalinku slyším. Já budu mluvit trošku potichu, protože je noc. Vypadá, tak slyším, že zvuk se mi trošku škube. Tak teď už asi lepší. Tak. A minule jsem si udělal všechno, co jsem měl tady dělat. Tady ve městě. Ježiš, počkej, kam mi to vede. Takže Blackwood je zde. Tady 3 úkoly, jeden opakovatelný, to je boss. Dělat rachot, to je na celém městě a tajemství. OK. Já budu předpokládat, že zvuk teda pojede dobře už teďko. Nic jiného vlastně předpokládat už ani nemůžu. A cílem je podívat se o úkolech. Takže v první řadě zkontroluju endeavory. Pokácet kamen dřeva, dobrá, prodat 25 předmětů obchodníků. Ještě prodávání, to bych mohl zvládnout, ne? Myslím si, že bych mohl mít u sebe nějaké věci, ale to ještě není dost, když na to tak koukám, abych to všechno prodal obchodníkům. Takže nikdo nepotřebuju a tady taky toho je málo. A
vidím tu nějaký denní úkoly. To je ta terkysová šipka, takže já se tady budu zeptat, jestli pro mě... Ahoj, dobrodruhu, potřebuji někoho s těmi schopnostmi, je to nebezpečná práce, ale pokud máš chuť, čeká ti odměna, co říkáš, co pro mě máš? My client heard rumors of some ancient caches that have surfaced in Blood Run Cave containing some unsavory documents concerning the Morog tongue. Documents they prefer to keep far in the past, as I understand it. Favus Anthony's just wants the documents destroyed. It should be easy enough work, so long as you make it past the crawlies inside Blood Run Cave. I marked the likely places for the caches on your map. If you want to talk to Favus Anthony's directly, he's in town. I wish I could offer you some guidance on the task at hand, but aside from what I have already told you, I know little else. Good luck to you. It seems likely, yes. I was not about to ask him myself, of course. My client's business is their own. It usually works out better for me that way. If you feel like asking him, be my guest. Just do not tell him I said any of this. All kinds of things. I specialize in work that a single adventurer could accomplish, given enough metal. Beyond that, it merely depends on what the people of Leowyn ask of me. Tak, a to je tamhle to nahoře, takže to nechci, takže to rovnou se smažu. A. Jo, tam je nějaká záhře, jdu se tam podívat. Portál do Fragway. To úplně teď nechci. Já si takhle obejdu to město, tady týpek kope hroby. Dobrá. Ježišmarja. Takže... Smutné. A se podívám, jestli si ven z města. Asi jo, bude mi tam nějaký úkol, takže... Lezu do Blackwoodu. A tady se podívám... Tady. Vodní kůže, výborně. Krás nechci, to ne. The trick to cinches is to tighten, then wait a bit. I'm full of tips like that. You looking for a lesson, or just here to inspect the horse flesh? Ano, kompletně. A kopec si koně nepotřebuju, protože mounty mám, takže pohoda. Jo, počkej, co se chtěl podívat? Já jsem se podívat, kolik mám tiketů eventí. 6 z 12 a... Ještě 2 dny. No, to by mělo stačit. Teď se do dalšího eventu půjdu téměř bez tiketů, ale to vlastně nevadí. Jo, jasně, Battlegroundy to určitě ne. Možná zkusím za PvP postavu potom, ale teďko to v plánu nemám. Teďko si chci užít tady příběh Blackwoodu. Ale otázkou zní, kam pojedu. Tak já to asi vezmu sem k tomu oku. Asi to vezmu k tomu očku, protože za prvý, já to sice mám objevený, protože jsem to tady už prolejzal. Ale to vlastně vůbec nevadí. Aspoň mám objevený porty a nemusím nikde cestovat. Oh, your sense of style is uniquely eye-catching. Would you be willing to assist me? I've never seen someone dressed in your manner before. Those color choices are truly inspiring. Please, I require some knowledgeable advice. My gorgeous wife-to-be has commissioned a painter to capture our likenesses. She has taken it upon herself to organize all the details. Thankfully, I only have one task, but I'm worried that my eye is not as refined as she expects. To settle on an outfit befitting a man in my new station, I promised her I had just the perfect thing in mind, but in reality I stuffed all that I own into my bag and hoped some inspiration would strike. Please, can you help me choose?
I have an outfit that's bold and heroic, or maybe she prefer one that's sweet and romantic. And then there's this one here I brought because it reminded me of when we met. Which should I try? Odvážný, romantický, sentimentální. Ty kráso, takže počkej. Jako já bych dal asi přednost tomu sentimentálnímu, ne? Ve kterém se poznali. I když ne tak romantický. The tailor gave me a fantastic deal on this suit, but we had to set out for this trip before she could alter it. The fit isn't perfect. I'll have to set aside time when we return to have it looked at. Tohle má být romantický. Dobře. Yes, I feel more confident already. I can't wait to see her reaction. I have chosen the perfect complement to your overwhelming beauty, dear. Come see. Wow, indeed. I do see. That is quite the statement piece you settled on. I can see why you waited to show me. The waist is a little tight in places. I'm afraid to move much. Still, nothing but the best for my beautiful wife. That seemed to go well. Maybe. I can't tell. Where? I can see that he tried, but that is decidedly too much. Perhaps I can ask the artist to refine some of the colors and remove some of the more ruffly bits. Třeba nějaká náročná? No, nevadí. Já vlastně v tom endeavorech mám dělat co? Kromě toho, že blbě mačkám. Takže kácet kamen dřeva. Takže dřevo. Woodworking. Na to nějaké bude, než skončí denní endeavory. Takže teď to vezmu pěkně postupně. Vytáhnu si miry. Ještě připnu úkol na tenhle ten. Jít do pevnosti. Otázkou zní kudy si dostanu dovnitř. Tak jo, tak bránou, to nebylo tak těžký. Look, Counselor Leviticus and Captain Ryan sent me. I need to see Counselor Abor now. And what about my sister? She hasn't been seen since she took the counselor her meal. Counselor Abor was very clear about this. She doesn't want to be disturbed. Oh, another mercenary. Is our Ivory Brigade so enfeebled that Captain Ryan must resort to hiring sellswords? Look, as I told the Wood Elf, Counselor Abor was quite insistent. She doesn't want to be disturbed. All right, enough. I can see when I'm being overruled. Very well. I give you permission to enter the watchtower. Counselor Abor's safety is now in your hands. Lurius? Oh, something about his sister. She's another servant here at the fort. Works in the kitchen, I believe. Apparently, she brought the counselor her meal. He says she never returned, but the servants look for any opportunity to sneak off. The counselor demanded we protect her, said her life was in danger, but refused to give me any details. Imperial confidentiality, she insisted, above my station. I put her up in the watchtower and assigned a couple of brigadines to guard her. Commander Orton assures me Talace is fine, but it's not like her to disappear and shirk her duties. I worry about her, you know? Since our parents died, we only have each other. Damn it! We have to find her!
Me and my sister work as servants here at the fort. Therese was on kitchen duty. When the counselor called for a meal, it fell to her to deliver it to the watchtower. But Therese never returned to the kitchen and no one has seen her since. No ty mi tady bereš vodní kůži, nebo co? Ne, dobrý. Tak jo, tady se krade, tak to nic. Oh no! Counselor Abel has been murdered! But where's the servant? No. Jo, tak by to mělo být fajn. Takže tady jdeme prohledat nesnědené jídlo. Abel's meal is still warm. So what happened to the servant that delivered it? Dobrá otázka, Evelyn Šapalourová. Takže podívám se dál. Kniha. Tak, na rozdíl od většiny členů rady starších jsem měl důvěru císaře Levika. Znal jsem pravdu o tajemství císaře Dlouhého domu, tedy alespoň většinu z něj. Já a velekněz v té době mi připadalo jako čest, že jsem byl zahnut. Tak si byl svůj život a zachoval se v ztracené strážní věži. Rozhodl jsem se, že bude lepší se všechno, co vím o 4 ambicích a o tom, jak vznikly o dohodě s hned s Dagonem. Ovšem možná jsem jediný, kdo ví, kde se nové sklepení nachází, kam císař Leovik nechal ambice přesunout. Když se Váreovi síly přiblížily, tušil jsem, že tohle všechno skončilo. Že to skončilo Leviokovou smrtí a pádem císařů Dlouhých domů. Podle dopisu, který jsem poslal do Faru Lupus, jsem se mýlil. Následující umístění 3 trezorů, v níž se nachází 4 ambice. Následující několik stran bylo odtrženo. Of course they tore out the pages and took them, just when we were so close to finding out more about the ambitions. Ajajaj. The Dark Brotherhood's calling card. Je to tak, vizitka temného bratrstva. A když jsem tady, tak si tady lutnu rovnou. Takže tady se krade, což je ten větší problém. Toho nechci, aby mi Mary viděla. Ale ten mistr nějaký podivnej. Tak ukaž. We have a door locked from the outside, a dead counselor, and a missing servant. Did the assassin take off with both the torn out journal pages and the servant? Anyway, they not only murdered Abel, they probably know how to find the ambitions now. See that rope hanging from the top of the tower? Bet my bottom acorn that's how the assassin got in and out. But the missing servant, something about that is knocking on the back of my head. And why would the Dark Brotherhood take those pages? Maybe, but everything I've read about the Dark Brotherhood never suggested they would be interested in weapons of war, if that's even what the ambitions are. Damn it, we're loosing arrows in the dark here. Let's tell Commander Orton about Abel. Máme další mrtvolu. So, will Counselor Abor be returning with you to Leowin? Am I finally going to be able to get my fort back in order? Murdered?
Gods, keep your voice down. Do you want to start a panic? Tell me what you found in the watchtower. Let me see that. A black handprint. The sign of the Dark Brotherhood. But where is the servant, Thales? Is she involved in this fiasco? And how did she and the assassin get out of the watchtower? My brigandines never left their post. Well, that explains some of it, but not all. We need to locate Thales. Since you're already involved and working for Captain Rian, I want you to quietly try to find Thales. Start by talking to the other servants in the kitchen and dining hall. Dobrá. Your sister is fine. This one is certain. Then where could she be? She would never neglect her duties. Probably found a dark corner and someone to snuggle with. This one does that all the time. Pleasant days, visitors. How can this one assist you? Ah, Thales. She worries her brother so. She asked me where we kept the hot root flakes. Counselor Eibor sprinkles them on every dish. I told her they are in the pantry, but you need the key from the kitchen to unlock the door. All right, grab a broom and start sweeping. What? No, that's Thales' job. And do you see Thales anywhere? No. Then start sweeping. The servants come to the kitchen to mutter and gossip. This one will not have it. Misaba asks that you do not distract them overly long, as they are already naturally lazy. What is it that you need? That young woman. She has not returned from the watchtower, so her chores remain undone. And she took the pantry key with her when she went. It is no longer hanging on its hook. That is a clear violation of the kitchen rules. A clear violation. Kde je spíš The jedna? pantry is in the cellar, but the door is around the side of the building. Thales mumbled something about how the counselor loves hot root flakes, grabbed the key and the tray of food and went off. This one hasn't seen her since. Spíš jedné ve sklepě, ale dveře jsou z boku budovy. Tady se zamomlala něco o tom, jak Reggie miluje vločky s horkou kořenkou. Podala klíč a tá sílem a odešla. Ten ji od té doby neviděl. Bye. Bohem tedy. Ukaž mi ještě ty nějaký informace. Now I have to do Thales' chores as well as my own. She owes me one, and I aim to collect. Snažím se najít Thalase. Nějaký nápad, kdybychom jí měli hledat. She took the counselor her meal and hasn't returned. Did you check the watchtower? Eibor's a little old, but maybe Thales decided to improve her station, if you catch my meaning. Eibor reeks of fear. Maybe Thales finds that attractive. Co ti myslí, že Reggie páchne strachem? Well, she's been acting like a frightened guar since she arrived. Stays locked up in the watchtower. Only lets a single servant in at a time. And I hear she's been burning papers. Documents of some kind. She's scared out of her wits, if you ask me. Before we check the pantry, let's talk. Ty jsi zase tady, Evelyn. Ale tam je knížka a já chci knížku, když je to ty všechno krásný čelo vyložený. Transnibelinské pochoutky. První důstojník Sangon z Gualbreak. Druhého nejchytřejšího taháče pokladu na řece Niben. Takže řeka Niben, ta tady není značená. Ale teď je otázka, která je Niben. To může být vlastně klidně tohle všechno. Nebo tuto. Jak zjistíme, co z toho je Niben? Nezjistím.
Nevadí. Pokračuju dál. Každý, kdo se diví, že příslušník mé nepříliš legitimní profese píše knihu receptů, by měl nastoupit na loď a vyplout na širý oceán. Jakmile se setkají s prvním dnem bezvětří, budou všechny podobné otázky zodpovězeny. Vzhledem k mým současným bezvětným potížím jsem se rozhodl zaznamenat každé dobré jídlo, které jsem snědl od začátku své dlouhé pirátské kariéry. Začnu jedním ze svých nejoblíbenějších. Když jsem ještě mladý na začátku svých cest, s botami ještě stuhlými a suchými, získal jsem tento recept od jednoho z argorského rybáře v zátoce na jižní straně řeky. Rybář si myslel, že si ode mě formou karetní hry zajistí nějakou malou částku, zatímco já jsem se snažil stejným způsobem financovat svou večeři. Hráli jsme dlouho do noci, pokud rybáři nezbylo nic jiného než recept, který byl až do té chvíle tajemstvím jeho kmene. Raky salát. Pátrejte v přílových tuních potvoru s kornýřem, kterému se říká rak, a který se rybě vůbec nepodobá, a Homerovi je podobný jen trochu. Raka krátce povařte v chutné vodě, v ochucené vodě. Během této doby nazbírejte a připravte zeleninu. Vyjměte raky z kornýře a odřízněte jim hlavu. Když se maso dostatečně vychladne, přidejte ho k zelenině a doplňte ovocem, zeleninou, semínky nebo masem podle vlastního výběru. Já jsem se řídil doporučením svého hostitele a přidal jsem do salátu citrusy se zeleninou. To udělalo něco úžasného, protože ty jsou obvykle přinejmenším odporné. Výborně, tak my tady máme i kuchařku. Pecka. Tak Evelyn, co chceš? So, what did we learn? Counselor Abor was frightened, but that's understandable. Interesting that she was burning documents. Her journal indicated that she knew more than the others. And Talays visited the pantry before heading to the watchtower. Couldn't hurt. And every mystery novel I ever read taught me you should always follow up on every clue, even the ones that seem insignificant. Let's check the pantry and see if she was looking for more than hot root flakes down there. Nože dobrá, budeme se podívat do spižírny a přesně to jsem čekal, že se stane. Do spižírny se leze bokem. Spižírna pevlovský Blue Blot, ne, se jmenuje to spižírna, nebo ta pevnost, to je tady to oko. Mary Erendis, no tady vlastně už ten nazemuju víc. Tak, hele. Další mrtvola, super. Is that? Damn it, they murdered Talays too! Opět znak temného bratrstva. Oh no, we need to talk about this. Musíme si promluvit. Police na knihy. Přetrvávací uctívači deadrů. Lady Kinabar stane to, když si věřila tomu, že ten slabý kozel Paharatus z Elinhiru píše ve svých dějinách, které s oblibou nazývá. Myslel bys, že předsudky moderní společnosti vůči úctě k deadrickým knížatům pramení z jakéhosi instinktivního odporu k pánům zapomnění. Odporu založeného na událostech nevýslovné krutosti, které se odehrávaly před 1000 lety. To je na první pohled absurdní. Zeptej se rolníka na poli, šťavce v chrámě nebo advokáta v kanceláři, zda se bojí pánů Deadry kvůli dávným praktikám divokých elfů a dočkáte si jen prázdného pohledu. Sedlák, švec a advokát se bojí Deadry a uctívání Deadry jen proto, že jim to neřídilo zavedené náboženství a akademická obec a že jejich sousedé věří v totéž. Takže praze uctívání Deadry přežívá v Tamrielu jen na úrovni základních kultů.
Naopak je snadné ukázat, že uctívání teátry je mezi lidem Tamrielu rozšířené a široce přijímané navzdory přáním a názorům kněží a profesorů. Zeptej se lovce, proč při natahování luku mu má modlitbu k Hircinovi. Zeptej se zahradníka, proč prosí Mefalu, aby ušetřila jeho révu od slimáků a červů. Zeptej se strážce, proč se při tasení mečče dovolává Bohetalovi statečnosti. Ale nemusíme se ani moc ohlížet, abychom našli uctívače Sanguina během Kamevalu nebo Hermeuse Mora mezi uctívači kdykoliv. A co Aškanďané z Morrowindu, kteří stále uctívají takzvaného dobrého Daedru? A co strážci duchů z Menivie, kteří uznávají Azuru? Co je Jovia Lampaters z Rimenu, kteří oslavují Clavius Vile? A co Kadžitové z Jižní říše, kočičí lidi z Elsféru a pánu zapomnění? Spíše říká, že aby otevřeně uctívali a sotva rozlišuje mezi Aedrou a Daedrou. Kadžitové uznávají laskavé aspekty knížat a projevují přinejmenším úctu a často i obdiv. Azura je oblíbeným objektem uctívání kabadžických mágů. Jagorát oslovuje kočiči zálivu v divokých rošťárnách a duše zemřelých jsou svěřovány do péče Namiry. Praus by tě rád přesvědčil, že každý smrtelník v Tamrielu se při zmínce o Daedře zděsí a vysměje se mému dílu, když ho ukážu jako šarlatána. Nebo si jeho malicherné nepřátelství můžeme vysvětlit jinak? Nebyl to sám Parastus, kdo mě oslovil na konklávě antikvářových učenců v Dračí hvězdě. Parastus, kdo upozornil, že je 16. den slunečního úsvitu. Parastus, kdo navrhli, abychom se později večer sešli a náležitě oslavili den vyvolání Sanguina. Domnívám se, že si vzal dost osobně, když jsem odmítl jeho chytrácké návrhy, protože krátce na to se v časopisech začala objevovat jeho neoprávněná kritika mé práce. Ano, v tom možná spočívá vysvětlení. To si zapomněli, měli, protože tady je těch knížek víc, ale já asi budu číst zase příště. All right, I think I figured it out. The assassin followed Talaise down here, murdered her, and took her place so they could gain access to the watchtower. Pretty clever, but they didn't have to kill her. No, not from what I've read anyway. I thought they only killed those whose names appeared on their contracts. I can't imagine anyone asked them to kill a poor servant. Yes, but we still need to check on Councillor Valeria, and someone needs to go to Gideon and make sure that Councillor Van Dacia is all right. Can I leave those tasks to you? I want to return to Leowyn and consult with Councillor Leviticus. Můžu se poradit s Valerií a Vandasí, ale také musím o této vraždě informovat velitele Ortina. Oh, good point. Before you head out, report to Commander Orton. Tell him what happened to Talaise, and how we think the assassin slipped into the watchtower undetected. His brigadines need to be able to recognize an imposter when they see one. Požádám o zprávu velitele, spojím se s bývající 2 radními a pak se s tebou setkám v Leji a Vinu. Já si musím naučit číst to město. Je to Leji a Vinu. Lejavinu. Setkání v Lejavinu. After
you report to the commander, make contact with Councillors Valeria and Vandacia. Valeria went to Tidewater Cave to get her records, and Vandacia works in the Gideon courthouse. Cracked acorns! I suddenly had the weirdest feeling come over me. Evel, jsi v pohodě? Yes. No, I don't know. We were talking about the councillors, Valeria and Vandacia. Suddenly I had a premonition. It was brief and disturbing and mildly unpleasant, like the dreams I've been having. But this is the first time while I was awake. Tak mi pověz o těch snech. Remember I told you about that strange book I found? The one with the Daedric writing that I can't read? I've been having bad dreams since I found it, and the dreams are becoming more frequent. This time it happened right while we were talking. Tak mi pověz o té předtuše. It was just a flash, but it was accompanied by a feeling. I felt a sense of overwhelming evil, all tied up in the figure I saw in my mind. Like someone held a portrait in front of my face for just a moment and then pulled it away. Ještě jednou, byl to jen záblesk, ale doprovázelo pocit. Cítila jsem ohromující zlo, které se vázalo k postavě, kterou jsem viděla v mysli, jako by mi někdo v okamžiku podřel před obličem portrét a pak ho odálil. Aha, jak postava vypadala? It was one of the Waking Flame cultists, I think. Someone powerful, in command. A dark silhouette wrapped in a cloak. I'll never forget the feeling it invoked. It was like a wave of hopelessness. We can deal with this later. Let's get back to it. Dobře, vyřešíme to tedy později. A já teda jdu oznámit veliteli Ortinovi tu smutnou novinu. Tady. All right. You talked to the fort's servants and rummaged around in our pantry. What's the verdict? Did you find the missing servant? Jasně. Talaj se ve spíži vrachy zavraždil, předstírala, že je ona, aby se dostala do strážní věže. That's horrible. Are you sure? No. Of course you're sure. No one would lie about something like that. I'll tell her brother what happened and send someone to tend to her body. Gods, what a day this has been. Cože, najdi radního, asi bych měl dřív za kým radním teda. Předpokládám. Takže velká výhoda je v tom, že tady mám všechny porty odenčený. Takže se nebudu muset zdržovat tímhletím. Já jsem říct, že se nebudu muset zdržovat tímhletím běháním. Ty vole. Já se někým se teď zdržuju. No. Tak teda budu muset objet tady tu pevnost. A pojedu přímo čarovrovně. A doufám, že najdu nějaký dřevo, než skončí den. Jakože herní den. Tak dřeva tady teda moc není. Ale potřebuji natěžit nějaký dřevo, no, kvůli dennímu endeavoru, abych vlastně ty endavory. Protože ještě se počte jakože neděle, tak splněné. A tak doufám, že do té doby stihnu všechno. Jeskyně Tidewater
Jeskyně Tidevotr, často pohlcovaná přílivem a odlivem Toplanského zálivu, je oblíbeným útočištěm a dál už jsem to nestihl. Měl jsem začít dřív. Pan žabák. Koukám, takových je to víc. Ne. Prčic. Tak jo, tak jdu tudy. A tady bude radní, takže si s ním pokecáme. Luty žádný. The mercenary. A few moments later, and you would have found an empty cave. Your timing really is impeccable. We've already packed up my records, and we're about to head out. But what news of the other counselors? Did your warnings reach them in time? Radní byli zavražděni stejně jako Jiřina, ne Jiřík, musí jít na hrad Leavin, sakra, Leavin, musíš jít na hrad Leavin. All three of them? That's disheartening news. Well, I'll take my records to Leowen. Perhaps between the two of us, Counselor Leviticus and I can ascertain what past incident has returned to haunt us. Jaké záznamy jste si tady dole vedli? Oh, just a lifetime of public service and bureaucracy. Mostly financial records, but also meeting notes, ledgers, those sorts of things. I oversaw budgets and finances, the collection of taxes, public works, and I kept immaculate records. Našli jsme v Jirichově spisy, kde si říkal, Leviticus poslal pro písaře, aby rozluštil zakódované části. That's good to hear. Emperor Leovic loved to hide things in coded documents. But what about Counselor Vendacia? Do we know if he's still safe in Gideon? Jako další dovarovat radního Vendacia. Perfect. Remind him he's too old to play the hero, and I want to see him in Leowen Castle immediately, if not sooner. These brigadines will make sure I get to the city safely. Me and my records both. Godspeed, mercenary. Tak, to vezmu takhle přes port, to bude nejrychlejší. A jdeme tam. Hele, tady je úkol. Again? Look, I've got just as much right to stand here as anyone else. If those scantily clad Debellites want me to leave, you tell them to come out here and say it to my face. You're not one of their sanctified bullies? That's a relief. Call me Ferric. I came to Gideon to clear my family's name, but the loose-robed fanatics in the Dibellasium want to run me off. Started with dirty looks. Now I'm getting threats. They think my Grana Cerise murdered their high priest decades ago. It's not true, and I mean to set the record straight. Might take a little snooping around, but the evidence is here. I know it. Want to lend a hand? Don't have much, but I can pay. Jasně, pomůžu s vyšetřováním. Thanks for the help. Not easy for Germains to make friends around here. The Dibellites use that manse in the center of town as their Dibellasium. Sort of a consecrated love nest.
there's proof of Grana's innocence in Gideon. We'll find it there. Like I said, the victim was one of the Debellites' high priests, a woman named Rolaine. This was 60 years ago, mind. But my grandfather tells me the locals worshipped the ground she walked on. Thought she was a prophet, or something near to it. A lidé obviňovali vaši babičku z její smrti. Aye. My Grana Cerise was Rolaine's flower bearer. Followed her everywhere she went. When a heap of treasure went missing and Rolaine vanished, Grana was the prime suspect. No one could prove it, of course, since they never found her. Vaše babička zmizela. Like wood smoke in a windstorm, and without breathing a word to my Grandpa Lier. Way Grandpa tells it, neither of them would so much as visit the loo without telling the other where they were headed. But the locals wouldn't listen. These damned zealots rallied half the city, gathered up torches and shovels and ran him and my father out of town with nothing but the clothes on their backs. Even outside of Gideon, the rumors followed him. We haven't had a moment's peace since. Ty vole. Říkal si, že odtud nepocházíš. Odkud jsi cestoval? Bravo. Took an awful long time, what with the Three Banners War and all. But I made it, and I'm not leaving till I settle this once and for all. To je tak důležité. Proč jsi vážil takovou cestu, abys vyřešil 60 let starý zločin? Might have happened yesterday for all these people care. Nobody holds a grudge like an Imperial. If your name is Jermaine, you're lower than dirt in their eyes. I just had a son a couple years back, and he's already catching it on the chin. He's 2. Aha, takže si myslíš, že očištění Grisejna jména ti vynese omluvu. An apology? I'm not that naive. I'm a carpenter by trade. I'll settle for people not hiding my tools and splitting my sawhorses 6 times a month. It's about respect. To oblivion with the rest. Šestkrát do měsíce mi rozdělí koně na pile. To asi bude nějaká chyba v překladu. Jinak teda chudák kůň. Máte nějaké důkazy, že vaše babička byla nevinná? Well, not exactly. For now I can say I have good reason to think there's more to the story. I'll know more once we look around their makeshift temple of Dibella, and I'll feel much better about doing that having you with me. Jo, takhle. Hele, jsem tady ve městě, takže nejdřív teda musím samozřejmě informovat dalšího radního, takže to půjdu sem. Gideonův dům. I demand you deal with the criminal post-haste. Your guards did their job, Counselor Van Dacia. The prisoner is secure. And what's this? More assassins? Explain yourself immediately. One attempt on my life today is more than enough. If you're another one of those Dark Brotherhood bastards, I assure you, you won't find either myself or Governor Keshu to be easy prey. Nejsem vrachladní, ale Lovidikus mě poslal, abych tě varoval. Chce, abys šel do Lejavinu. Warn me? As always, Leviticus offers too little and too late. I received the letter, same as the other counselors. My personal guard took the threat seriously, and we captured the assassin in the act. But what of my esteemed colleagues? Are they safe? Radní Jiřík, což je ta Jiřina, Sofus a Abor byli zavražděni. Všichni jsou mrtví. Dead. All 3 of them. This is unimaginable. Pharaoh Lupus's letter suggested the Longhouse Emperors left behind a secret that would prove to be a threat. But I thought he was just being melodramatic. Has Leviticus determined what this is about?
Tajemství se týká 4 ambicí Mehruse Dagona. Zkoumáme staré záznamy, abychom se dozvěděli víc. 4 ambitions? Never heard of them. How could something I know nothing about make me a target of the Dark Brotherhood? It's got to be a mistake. You must question the prisoner. Get him to confess and reveal the truth of this sordid affair. Ano, vyslechnu vězně. Kde ho držíte? Lock the prisoner in the holding cell in the courthouse basement. Question the villain and find out why the Dark Brotherhood is trying to wipe out anyone who was part of the Imperial Elder Council. I'll head for Leowin afterward. Opravdu tušíš, čeho se týká tajemství císařů dlouhých domů. I wish there was something I could tell you. The letter I received suggested that some old council business was the cause of all this. Why the Dark Brotherhood would be interested in such menial affairs, I'm not sure. I'm completely baffled. Při své práci s radou starších jsem nikdy neslyšel nic o ambicích. As I said, I never heard the term. The Longhouse Emperors were enamored of secrets and code words, though. Perhaps I encountered it, but it was called something else. If you think it might be important, ask the assassin when you interrogate him. Jak dlouho jsi sloužil v císařské radě starších? I'm not sure how relevant my ancient history is, but I was appointed to the Elder Council by Emperor Dirkarach himself. I helped guide the Empire through most of the reign of the Longhouse Emperors. Za celou tu dobu si nikdy neslyšel nic o ambicích. Sadly, my role in guiding the Empire often put me at odds with the Emperors. I was rarely privy to their secrets. I'm afraid I can't shed any light on that particular mystery. Vyměnil si guvernéra Keshu. Keshu the Black Fin. War hero, progressive Argonian, and governor of our fair city of Gideon. I serve as an advisor and bureaucrat. Nothing more. I have deep roots in Gideon, so I try to do my part to keep the wheels of government turning. Jak se ti podařilo přežít útok a zároveň zajmout svého vraha? My personal guard is dedicated and well trained. Not to mention lucky. I was nearing the courthouse when the assassins sprang from the shadows. My guards reacted instantly and overpowered the villain. We brought them here and Keshu locked them away. Jak se mi to přestává úplně zdát, ale... Podíváme se, koho zavřeli. Počkej, dolů musím jít. Ale myslím si, že někoho z temného bratrstva je asi takhle snadno. The cell door is open. What happened here? Poured something on the lock. Hit me. And escaped. Some sort of acid ate right through the lock. Look, there's more of it on the floor. Aha. Tak to opravdu asi byl někdo z temného bratrstva. Zajímavé. He ran that way, toward the old ruins. Ke starým ruinám. Tak, tady nějaký úkol. Hledá se asistent autora. Hledá se autorův asistent. Autor hledá svalnatého a energického asistenta, který by pomohl s výzkumem místní historie. Uchazeči musí být ochotní pohybovat se v bažinách a možná strašidelných ruinách. Vyžadují se bezkonkurenční bojové schopnosti a deadrovský přístup. Pozitivní pohled a veselá povaha jsou žádoucí. Nenechte si ujít tuto lukrativní příležitost. Všechny dotazy směřujte na Isaru ze Sentinelu. Hostinci, vejce a kladivo v Gideonu. Dobře. Asi bych se měl teda hlavního úkolu teď momentálně.
kyseliny. He almost knocked me over. How rude. Dobrý, tak jdu správně. He attacked this legionnaire and ran into the ruins of the old city. Aha. Tak tady by mohl být konečně někdo z temného bratrstva. Kdybychom se taky setkali s temným bratrstvem konečně po letech. Slyšel jsem o nich a jakožto nesmrtelný elf žiju v tomto světě, v Tamrielu už hodně dlouho, ale s temným bratrstvem jsem se vlastně za tuhle postavu stále ještě nesetkal. Would it kill them to run away? Well, no, I guess it wouldn't. Maybe they should try that. Že mám takový pocit, že to nějak blbě obcházím, ale policie s knihama, jasně, tady k tomu vedou ty taky kyselina, takže tam bude. Tajná chodba. Dopis. Elan. Ruiny v krvavé jeskyni byly dávno vyrabovány. Místní vesnice je proměnily v jámu. Sama svatyně však zůstává nedotčená. Pověst jeskyně jako místa nevýslovného nebezpečí zjevně přetrvává. To nám dobře poslouží. Projít samotnou jeskyní může být trochu práce, ale dveře se nachází daleko vzadu v ruinách. Je to dlouhá cesta. Varujeme vás. Pokud máte v úmyslu tuto svatyni znovu otevřít, musíme ji vyčistit. Podrobnosti nechám na tobě. Nezapomeň, smrt můj bratře. To je klíč. Matron Astara. You're persistent, I'll give you that. All right, let's chat. Elandrals. Do you make it a habit to read other people's mail? That letter is personal and private, full of sensitive information. V dopise se mluví o otevření útočiště temného bratrstva v jeskyni Blatrun. Well, aren't you a fast reader? If you chased after me because of something Council Van Dacia told you, well, he lied. If the Dark Brotherhood sets out to kill you, you're dead. We don't make mistakes. We don't fail. Not ever. Našli jsme důkazy vedle mnoha obětí vražd členové rady starších, které jste zabil. I haven't killed anyone. Not recently, anyway. And if you're talking about our calling card, anyone can dip their palm in black ink and slap it on a sheet of parchment. Look, we received no contracts. I'm here on different business entirely. Aha. Kdo by chtěl z těchto vražd vinit temné bratrstvo? Good question. If you figure it out, let me know. I certainly owe someone for the bruises the Councilor's guards gave me. Now, as much fun as this has been, I really do need to get back to my daring escape. Best of luck with your mystery. Pokud si opravdu nevinný, vrať se se mnou do soudní budovy. Tempting, but no. I detest so-called places of justice. Já bych mu asi nevěřil, ale na druhou stranu faktem zůstává že vlastně ani nevím, čemu věřit. Hlavně v téhle hře, kde tě vlastně každý může vojebat. Jak už jsem
tady zažil. Ale má pravdu v tom, že tu ruku do černého ingoustu může namočit opravdu každý, takže... What do you say we try some of the local fare? I'm famished. Máš hlad, Miri? OK. Tak potom půjdeme do hospody. Tak, a rovnou, když jsem teda tady, tak ještě necháme hlavní úkol hlavním úkolem. Nechám hlavní úkol hlavním úkolem a půjdu se podívat tady do chrámu. What is it? To asi. Sám nevím, co tu dělám. So, this is the Dibelosium. Just what I expected. To nevím, co jsi čekal teda. Farisy. Look at this place. These Dibelites fancy themselves free-spirited bards blown by the wind, but they've got enough gold to make Zenithar blush. Doesn't matter. This is where we'll find our answers. Co si myslíte, že to po tolika letech najdeme? I don't know yet. I just know we have to look. Take this. It's a rare bit of magic called a memory stone. Grana Cerise gave it to Grandpa Lier the night before she supposedly murdered Priestess Rolain and fled. Maybe it'll show us something. Paměťový kámen. I'm a carpenter, not a mage. But according to this dark elf I showed it to, the mushroom wizards up in Morrowind used them to store their memories. The catch is, you have to stand where the memories occurred to wake up the magic in the stone. Takže věří, že pokud tento paměťový kámen uchová vzpomínky vytvořené zde, aktivuje se. Aye, that's the hope. I know we face long odds on this. Magic stones and lost memories sound like storybook nonsense, but it's really all I've got to go on. How about we start our search on the ground floor? Můžeš mi znovu sdělit podrobnosti toho zločinu. Like I said, the victim was one of the Dibelites' high priests, a woman named Rolain. This was 60 years ago, mind. But my grandfather tells me the locals worshipped the ground she walked on. Thought she was a prophet, or something near to it. A ti lidé obviňovali vaši babičku ze její smrti. Aye. My Grana Cerise was Rolain's flower bearer. Followed her everywhere she went. When a heap of treasure went missing and Rolain vanished, Grana was the prime suspect. No one could prove it, of course, since they never found her. Vaše babička zmizela. Like wood smoke in a windstorm, and without breathing a word to my Grandpa Lier. Way Grandpa tells it, neither of them would so much as visit the loo without telling the other where they were headed. But the locals wouldn't listen. Co se stalo dědečkovi? These damned zealots rallied half the city, gathered up torches and shovels and ran him and my father out of town with nothing but the clothes on their backs. Even outside of Gideon, the rumors followed him. We haven't had a moment's peace since. Říkal si, že to už jsme vlastně všechno, to už jsem vlastně všechno slyšel. Tak v tom případě asi rovnou... prozkoumat přízemí. Look, the stone flashed. Did you see it? Try to use it. Something's happening. Is that... It's a memory. Do you happen to know where we are? I've gotten... Who is that? More than just my thoughts. Laura's mercy! By the eight, what was that? A murder? Someone recorded a murder in that stone? Why would anyone do that? Wait. Could this be related to the disappearances Grandpa Lier told me about? Zmizení. Aye. Way Grandpa Lier tells it, in the weeks before Rolain vanished, a handful of novitiates went missing. None of them were popular enough to raise an outcry.
People said they must have just left, trying to get out from under Rollane's shadow. Říkal jsi, že tvá babička byla Orlandovou asistentkou, znala ty novicky. Grandma Cerise helped all the novitiates, cleaning linens, tending to flowers, arranging sheet music. She knew everyone. These people probably would have pinned the disappearances on her too. But the story took a dark turn after Rollane's murder. Ti lidé by pravděpodobně také přišli zmizení, ale po Orlandově vraždě se příběh zvrtl. Temný obrat, co tím myslíš? The Debellites decided it must have been a conspiracy. The missing novitiates were all in on the plot. Now we see the truth of it. Can't be sure, but whoever murdered those novitiates might have murdered Rollane too. We should keep investigating. Dobře, podíváme se, jestli ten kámen rezonuje ještě někde v Dibelaseu. I thought the stone would bring us some... Počkej, ty jsi ještě něco říkal, ale... Já ho slyším, ten kámen, bude nahoře. Je tu. Another flash. Try the stone now. Not another one. Preserve me. So real. Co to je za ještěrku? It's our killer again. What's he doing? Gods, what is that? Magic? Did you see those gestures? Can you repeat them? Mara's mercy. No tak to se dám podívat, přízračné dveře. Skeletons. Are those the murdered novitiates? I think I might... Come on, Vera. Keep it together. These skeletons must belong to the missing novitiates. Gods, this is horrible. Takže kniha duší a hrubá mapa. Klaž hrubou mapu. Dobře, jsme se rozvíjeli. A kniha duší. Drazí členové probouzejícího se plamene. A je to tady, tyjo. Kult probouzejícího se plamene. Získal jsem 3 nové duše pro ideální mistry. Bohužel jsem vyčerpal své zásoby černých drahokamů duší. Budu muset získat další drahokamy. Pokud má náš vztah s ideálními mistry přinést ovoce. Pro účely účetnictví jsem získal tyto duše. Noviciát Clara Astier, noviciát Arile Epine a noviciát Edgard Gain. Ještě teď se Gideonem šíří zvěsti o proradnosti noviců. Duše, které jsem získal, byly nespokojené se svým životem a vybírali mince z pokladnice Dibelaseu. Jednoduchý podvod, ale nevědomí obyvatelé Gideonu ho snadno spolknou. Sklizeň bude pokračovat. Máte mé slovo. Pro probouzející se plamen. Tak tohle to je teda kult probouzejícího se plamene. Zajímavé. What have you got there? A letter? Here, let me have a look at it. Oh, and can I have my stone back? I think I've had my fill of grisly memories for now. Jasně, je právě jako účetní kniha. Clara, Ariel, Edgard. Yes, these were the novitiates. This should bring their families some closure, at least.
It wasn't enough that the murderer killed the novitiates. She had to steal their souls too? How would someone even do that? Osoba, která knihu psala, se zmínila o černých drahokamech duší. Huh. I've heard of soul gems before, but not black soul gems. I thought mages just used them on rabbits and goblins and such. These black ones can suck up the souls of men and mer? It preserve us. The ledger said the killer traded them, right? Ano, a nebo měli v úmyslu skupině mágů zvané ideální mistři. Ideální mistři. Je to zajímavý překlad. Never heard of them. But then again, honest carpenters like me don't do much business with soul-stealing wizards. It's all academic anyway. There's no way of knowing if the trade even took place. Unless that map you found contains a clue. Ukazuje na místo v bažinách, daleko na východ od Gideonu. I never told you how Priestess Rowlane died, did I? She left to visit Leowyn in her carriage, along with her flower bearer Cerise, my grandmother. They never arrived. Maybe this map shows where they went. Let's see where it leads, eh? Pokud nikdo nikdy našel tělo kněžky Rowlaney, jak byla vaše babička usvědčena z její vraždy? Grandpa said there'd been talk about how Grana Cerise and the other junior priestesses of Dibella were greedy. When news came that Priestess Rowlane had been murdered, none questioned they'd killed her. Instead, they burned Grandpa Lierre's home. Neměl nikoho, koho by z vraždy obvinili a potřebovali obětního beránka. I don't see how it could be anything else. Sadly, I imagine the angry people who burned down our home and chased Grandpa Lierre away are dead now, so they're beyond justice. Yet we can still clear my grandmother's name. We must, for Grandpa Lierre. Kdo jsou ti ideální mistři? You're asking me? I figured you'd know. Whoever they are, I guess they like souls? The ledger said that the killer was bringing black soul gems to trade for a reward of some sort. Maybe they're part of the waking flame cult the killer mentioned? Možná nikdy jsem se o setky probuzujícího plamene neslyšel. Nikdy jsem o setky probuzujícího se plamene neslyšel. I wouldn't expect you to know about them. How many local cults are you familiar with? You seem so calm about all of this. So, these waking flame folks are still around? If our killer was one of them, that means they've been in Gideon for decades. A možná to jsou oni, kdo proti tobě rozmíchali ty hrozby, aby tě odradili od sledování. By the aid, I hope not. I can't imagine how horrifying it would be to die, but not die. To be trapped forever in one of those black soul gems. Just thinking about it makes me feel like I want to vomit. I'm so glad I have you to protect me. Jsem tak rád, že mám tebe, abys mě chránil. No, dobře. To jsem si zasloužil čím? Že tě musím chránit. No, nicméně. Tady máme hotovo. Krás nechci. Ticho. A teď teda jdu pryč, tady z baráku. A ještě tady v tuhletom městě, v Gideonu, mám další úkoly, podle mě. Ještě ne. Za prvý hlavní. Za další tyhle ty vedlejšáky ještě. Kde vytáhnu celý Gideon. Poskynec, vejce a kladivo. Right. So if that's north, that means... Wait, that's not right. Oh, more was mercy. A little help, anyone? Can I help you? Are you from around here? Sorry, I'm not familiar with Gideon and... Wait, are you here because of my flyers? Thank Ruptka. Call me Yasara. I'm here on a thrilling, inspirational journey, and I could really use a sturdy companion. Jakou pomoc potřebuješ? I'm an author. Aspiring, really. I've penned a few romance novels, but they all lack, what's the word? Authenticity, yes. So, I resolved to get out into the world and find my muse. Now, here's the exciting part. I found it in Castle Giaves.
Našel jsi svou romantickou můzu v rozpadajícím se hradě. Yes, well, not exactly. A tragic affair played out there years ago, and love-struck spirits still haunt the castle. I acquired a magic lantern that allows me to speak to the ghosts. But you know, ghosts. I need you to ward off the angrier spirits. Pomůžu ti s vyšetřování. Thank you for agreeing to accompany me. With your help, my next romance novel will be a masterpiece. Here, take the lantern. Now, fair warning. I've never actually used it, but I heard a ghostly woman wanders the city gardens. We can test it there. Co mi můžeš říct o té kouzelné lucerně? Well, I can tell you it's alien in origin. It's, you know, it's quite lovely, and it lets you talk to ghosts. Jak? Oh, that's easy. You just sort of jiggle it, or something. Look, I'm an impulse buyer, but I'm certain it will work. The orc I bought it from is a very reputable dealer. The ghost won't be able to resist its glow. You'll see. Takže ty jsi spisovatelka. Yes. Well, I fancy myself one at any rate. My novels receive mixed reviews, but romance is a tough genre, you know? All those stuffy critics want is highbrow, elf in a parlor broods over losing his father's fortune type stuff. What a snooze. Proč román, jestli se můžu zeptat? Because I'm a romantic, you silly. I mean, sure, I've never been in a really serious relationship, but let's be honest. Tales of people settling into stable marriages and living happy, fulfilling lives don't sell. People want passion, danger. A myslíte, že na hradě Giove se najdete obojí? Oh yes, maybe too much. Castle Giaves has a long, tragic history. You've read Karlovac Town Waste 2920 series, right? If not, you absolutely must. If I could write something half as satisfying, it would be a dream come true. Co víš o té tragické aféře, o které se zmínil předtím? Only the basics. My great-great-grandmother lived in Gideon for a time before immigrating back to Sentinel, and she brought back all kinds of stories. Some joyful, but most tragic. I just wish I could have met her before she passed to the far shores. Tak jaký je příběh? Oh, you know, star-crossed lovers, murder, betrayal, that sort of thing. But like I said before, I'm done with those tired old clichés. I want facts. That's why we're going straight to the source. Proč si myslíš, že je něco z toho pravda? My great-great-grandmother may have embellished a bit. What storyteller doesn't? But every tale she told had some seed of truth to it. And after speaking to the people here in Gideon, I'm certain I'm onto something. You'll see. Just you wait. OK. No hele, tady máme našeho kamaráda. There's no better place than Gideon. We have the best potions too. Try. Tak, já tady prodám, co můžu. Dealance mediumko přidává na damage a při 5 předmětech uděluje poškození nepříteli v okruhu 10 metrů. Kužel nožů, jasně, to nechci. Tady máme slabiny bažina jezníků, nechci. Prodám všechno, co můžu. No a hotovo. Tak to je pohoda. Zraní vůbec a tady taky nemám nic. Pohodinda. Takže Gideon otevřít. Tak, zdravím novýho sledujícího. Já teda mám dost zpoždění tady na TikToku, když na to tak koukám. Takže díky anime is best.
A pokračujeme tedy dál tady v Gideonu. Takže najděte kočár ještě tady v Gideonu něco. Jděte do městských zahrad. A cestou do městských zahrad to vezmeme tady přes ten dům. Gideonův dvůr. So, the mercenary from Leowin has returned. Tell me, were you able to capture the assassin? Or perhaps you killed him in battle once you caught up to him? I am eager to hear the news. Nepodařilo se mi zadržet agenta temného bratrstva, ale získal jsem tento dopis. Allow me to peruse the document, if you will. Proof positive that the Dark Brotherhood is in Blackwood. We must find this sanctuary and destroy it. Agent temného bratrstva popřel, že by se na tom jeho organizace podílela. Tvrdil, že tě nikdy nenapadl. What did you expect? Such lies fall from his lips like rain from the sky on a stormy day. Villains never freely admit their guilt. The evidence is right here in this letter. Meet me in Leowin and we'll share this information with Leviticus. Kde je guvernér Cashu? Neměli byste mít víc stráží. What? Oh, my personal guard are nearby and these legionnaires are sufficient. You need not be concerned. As for Keshu, she had business to attend to. Gideon business. I saw no reason to distract her from her regular duties. Now... Ty se mi to moc nezdáš, tyjo. Jak se mi tady už nikdo moc nezdá. V tom Blackwoodu. Každopádně. Teď do těch zahrad. You made it! Alright, this is the place where people see the spirit. Go on and try out the lantern. Dobře. Duchovní lucerna. Who intrudes upon my grief? Geovas is lost. My son is lost. All that remains is sorrow. Tava's feathers! I was right! You can see me? It matters little. The miseries of Castle Geovas bind me here. Bind all of us here. We are cursed. Our gardens wither. Our once great walls crumble. And my gentle son feels nothing but heartache. Kdo jsi, co přinesl tu kletbu na hrad? I am Duchess Estella of Castle Geovas. As for the curse, it is the work of a vile trollop named Alizinda. Arche scorn her soul. My darling boy, Mathen was infatuated with her. And how did she repay his affection? By murdering him in cold blood. Proč Alizinda zabila tvého syna? I cannot bear to speak of it anymore. My poor Mathen. I sense his presence sometimes. He's bound to the place where he died. An old cottage northeast of Geovas. A place where he and Alizinda trysted. Dobrá, půjdu do chaty a promluví si s tvým synem. Mathene. Help him. Help my son. Succeed where his mother failed. It worked! I told you it would work! Tall Papa's breeches, what a tale! A ghostly duchess, lusty young nobles, betrayal and murder. This story's got it all. Whew. Is it getting hot out here or is it just me? Ve vodkyně říká, že její syn Mathen byl proklet. Yes, tied to a cottage nearby. I can almost picture it. Rustic, secluded, tossel quilts, embers smoldering on the hearth. Gives me the prickles. Almost makes you forget someone likely died there. Something she said does trouble me a bit. Co tě znepokojuje? The Duchess said the lover's name was Alizinda. That was my great-great-grandmother's name. It can't be a coincidence, can it? She lived in Gideon for a time before moving back to Alakir. Do you think my ancestor murdered Mathen? Je jeden způsob, jak to zjistit.
pojďme si promluvit s Mathenem. OK, takže tam a tady. Takže OK, tudy se ven asi nedostanu. I was nervous, thinking of trying to take the chasm. It was tough. OK, takže teď jsem tady. A na severní části města, tak asi půjdu k tomu úkolu, který je blíž, a to je zrovna ten Mathen, předpokládám. Ne, najdi chaloupku milenců. A já taky potřebuji ty dřeva najít do prčic. Než bude nový den. Říkám to správně, že? V Pendávorech už mám 2 úkoly. Bývají mi dřeva. A to jsem si myslel, že tady v Blackwoodu těch dřev bude dost. Takže ale chaloupka milenců si vidím. This is the cottage the Duchess mentioned, I think. Not all that romantic, is it? Let's look around. No, nevím, jestli úplně romantický. Ošromacený prsten Mara. Kešu, obřady dospělosti, část 3. Od Pek Eren, přítelkyně důvěrnice Kešu Černé Fin. Naší 3. a poslední zkouškou na cestě k dokončení rituálu dospělosti byla zkouška slidivého Hatskwinga. Svým způsobem to byl nejnebezpečnější z obřadů, který jsme se museli zúčastnit, abychom si vydobili místo ve společnosti dospělých. Každý z nás byl umístěn do klece s jedním obrovským Hatskwingem. Dravý pták byl krutý tvor, silný a sebevědomý, stejně ochotný lovec, jako kdokoliv z nás, a uměl létat. Museli jsme tomu obrovskému ptákovi dovolit, aby na nás zaútočil a vytáhl krev. Pokud jsme věděli, co děláme, nechali jsme ho zaútočit tak, aby nás skrvavil, ale nezneškodnil. Pak byl Hatchwing vypuštěn. Náš cíl chytit a zabít Hatchwinga, který nás označil dřív, než by to samé mohl udělat on nám. Vozhuruk a Ksocin dostali každý úder zobákem do nohy. Obě rány byly povrchové, tekla z nich krev, ale netrhaly svaly ani nelámaly kosti. T1 nechal Hackinga, aby mu probodl levou paži a protěl mu dlouhou, ale mělkou čáru od lokte k rameni. Kešu špatně odhadl skok zpět a dovolil ptákovi, aby ji řízl přes spánek, těsně nad pravým okem. Tuto část zkoušky jsem však zcela nezvládla. Tady to nefunguje, to musíš u pořádského ráje, hele. Archeoxy, až bude streamovat. Jo, tady ten příkaz. To prostě u mě nejde, no. Já nemám úplně takovouhle spolupráci. Nechal jsem Hatchwinga, aby mi vrazil svůj ostrý zobák přímo do hrudi. Léčitelé říkali, že mě těsně minulo u srdce, a tak jsem byl ale zraněn příliš vážně na to, abych mohl pokračovat, a na dokončení rituálu dospělosti si budu muset počkat další období. Kešu mě chtěl zkontrolovat, abych se ujistil, že budu v pořádku,
Rhaenasa však o tom nechtěla ani slyšet a nařídila jí, aby pokračovala ve zkoušce, dokud ten nebude mrtvý, buď černý Finn nebo Hatchwing. A tak si Cashew s posledním pohledem, aby se ujistila, že mi léčitelka pomáhá, vytřela krev z očí a rozběhla se do divočiny. Jako tradičně neměla žádnou zbraň ani zbroj, jen své tělo a rozum. Bylo na čase, aby lovec přežil lov. Pronásledoval vás někdy hladový Hatchwing? Ten zážitek může být nepříjemný a více než děsivý. Často slyšíte jen tlukot křídel a přívaly vzduchu. Někdy si všimnete, že kolem vás prolétá stín. Zřídka kdy se vám podaří na okamžik zahlédnout křídlo nebo pařád. A pokud projevíte sebemenší slabost, Hatchwing se vrhne k vám a pokusí se vás zranit. Pak jednoduše čeká a sleduje tě, dokud se nezhroutíš ztrátou krve. V případě obřadu jsme již byli zakrváceni loveckými ptáky. Chystali se po nás jít, ať tak či onak. Trik měl spočívat v předvídání útoku a jeho odražení naším vlastním útokem. Pořád říkám naším, ale uvědomuji si, že jsem byl fakticky mimo zkoušku. Po většinu zbývající částky zkoušky jsem byla zraněná, slabá, sotva při vědomí. Co se stalo, jsem se dozvěděla až později, když jsem se uzdravila a obřady byly pro tuto sezónu ukončeny. Cashew vedla svého Hatchwinga do části bažin, kde bylo volné nebe na dosah. Chtěla využít kmenů strom a listnatých korun ke svému prospěchu a odříznout Hatchwingovi všechny cesty, kromě těch nepříjemných. Přesunula se hlouběji mezi stromy a srovnala si přístup, takže až na ní Hatchwing konečně zaútočí, nebude muset přijít shora, ale z horizontálního směru, víceméně na úrovni země. Zatímco Cashew čekala na dravce a kořist, ulomila z jednoho stromu v příkrém úhlu pevnou větev a vytvořila si pozitivní kopí s otrhaným, ale špičatým ostřím. Opřela o štěp i o svá záda o kmen stromu za sebou a nastavila hrot tak, aby ho mohla rychle zvednout, až se Hatchwing objeví. Nemusela čekat dlouho. V domnění, že jeho kořist konečně podlehla ztrátě krve a zastavila se, aby zemřela v houfu stromu, se Hatchwing snesl dolů a letěl ke Cashew, přesně po cestě, kterou si naplánovala. V poslední chvíli Cashew naklonila kopí nahoru a nechala rychlost a trajektorii letu Hatchwinga udělat všechno práci. Lov byl u konce. Cashew zvítězila, dokončila rituál dospělosti a byla připravena zaujmout místo dospělého člena společnosti. A první, co udělala, bylo, že se spěchala ujistit, že jsem stále naživu. Pěkný příběh. A tady další kniha. Druhé sémě 12. Říká se to tak sladce. Alizindo, jsi moje měsíční noc, moje denní teplo, slunce. Ale je to jen způsob, jakým by mohl šlechtě smluvit se svou milenkou. Někdy se obávám, že Mathen ve mně nevidí nic víc než jarní úlet. Vím, že se nemohu měřit s nibenskými dánami. Ani tady to nefunguje na Twitchi. Já prostě nemám tuhle ten styl, tu možnost jako to nechávat stahovat. To může jenom pařanský ráj. Jo. Takže se omlouvám, ale tady ta čeština stáhnout prostě nejde. Tady z toho chatu. Takže vím, že se nemohu měřit s nibenskými dámami, které omdlévají. Ale zase tyko koukám, že ty se píšeš, ale že to vůbec není vidět tady v obrazovce. Co je špatně? Ale mělo by to být vidět na obrazovce. To máme.
Jo, mám ho tady nahoře. Tak já si to možná čtu s velkým zpožděním. No nevadí, učíš dál. Vím, že se nemohu měřit s nebeskými dámami, které omdlevají při jeho přiblížení. Vím, že nemám co nabídnout, ale i přesto k němu cítím lásku, která je teplejší než alikrská poušť za plného slunce. Doufám, že to ví. Polovina roku 8. Miluje mě. Vysoké tatínkovi kalhoty. Čím jsem si zasloužila takového muže? Řekl mi, že jsem se trápila zbytečně. Říkal, že jeho srdce patří jen a jen mně. Dokonce mluví o svatbě. Dovedeš si to představit? Všechny mé sny se stávají skutečností. V polovině roku 16 jsem byla taková hloupá. Láska? To je to krutý žert. Všechny Meatovy řeči o svatbě a cestování byly jen lži. Medová slova, která mu umožňovala dodávat se vzpůrným frivolnostem. Ostatní ženy mi říkají, že požádal o ruku někoho jiného. Dědice jedné severní provincie, který ještě nedorazil. Vévodkyně na něj jistě velmi pyšná, no já ze sebe nenechám dělat hlupáka, už ne. V polovině roku 18. Vše je připraveno. Mater má v plánu se mnou dnes večer setkat na chalupě. Musí to být dnes večer. Každou noc můj hněv slábne a místo něj přichází smutek. Zlomil mi srdce. Využil mě. Jestli mu to nezaplatím teď, obávám se, že už nikdy. Proklínám tě, Mathene. Proklínám tě za to, že jsi mě přinutil ublížit tomu, koho miluji. Hustý příběh. Nothing but creaky floorboards and old weeds for me. I knew I should have brought my spectacles. What did you find? Našel jsem starý prsten a deník, který patří Alizindě. May I? Her anguish just jumps off the page, doesn't it? So, Mathen intended to marry someone else and Alizinda killed him in a fit of passion. Can you imagine loving someone so deeply that you end up murdering them? Gods, that's romantic. Sort of. Myslíš, že ten prsten patřil i jí? It's a ring of Mara, the sort of ring used in a pledge of marriage. Mathen might have intended to give it to this mysterious fiancé or... I'll hang on to the ring. Let's use the lantern. Maybe Mathen can shed some light on this. Dobře, rozsvítí v ruce, abych přivolal Matehenova ducha. Tak, počkej. Jo, tady můžu použít lucernu. Who's there? Alizinda, my love. Is it you? So this is Mathen? Gracious. Grandmother Alizinda clearly knew how to pick them. This light, it offers some respite from my sorrows. You have my thanks. I am Mathen Galenus, heir to the Duchy of Gioves. What brings you to this place? Tvá matka vévodkyně Astela nás požádala, abychom s tebou promluvili. Říkala, že jste obě obětí kletby. Curse? Is heartache not curse enough? My great love, Alizinda, poisoned me on the very night I meant to propose to her. Someone deceived her. Told her I meant to marry another. She killed me, yes. But it was an act of jealous grief, not witchcraft. Ty vole, tady prostě nemůže být nějaký normální příběh s happy endem tady v tom Blackwoodu. Takže pokud na tebe Alizinda neuvalila kletbu, proč jste ty a tvá matka stále tady? I
do not know. I've learned that certain objects hold a grip on the soul. Things we treasured in life. In my darkest moments, I sometimes feel drawn to the chapel where they laid my body to rest. I see harsh light glinting off my golden armor. Myslíš, že by tě mohlo držet to zlaté brnění? Maybe. These long, gray years make it difficult to think. Seek out the chapel. You will find it to the west, amidst the ruins of the castle. If my armor keeps me in this sorry state, I beg you to find it. Without love, there is nothing for me here. Dobrá, půjdeme do kaple a podíváme se po tvé zbroji. My lady, forgive my impertinence, but you are the very image of my lost love, Alizinda. How could this be? Oh my goodness. I believe I'm her descendant, brave Sir Duke, Baron, whatever. My name's Ysara, by the way. What were we talking about again? You share her spirit, Lady Ysara. At last, fate grants me a kindness. We must help him. That poor soul. Určitě pomůžeme, to je jasný. Takže my musíme sem do kaple a zároveň pak najít ztracený kočár. Takže ale asi začnu tou kaplí, ne, když jsem tady. Hele, dřevo, konečně, super. Těch potřeboval nějakých kolik, asi 8. Kráso, tady fakt takový, co člověk najde za příběh, tak to je prostě fakt totální brutalita. Nešťastná láska, totální vraždy. Ale tak jasně, no, takový ty normální věci, jako 2 lidi se milují, jsou spolu šťastní do smrti, je tam není co řešit, že jo. To jako dává taky smysl svým způsobem. Ale teď, když je tam ta čeština, i když je to strojový překlad, tak stejně je to boží. Pro mě totálně boží. Další, jo. Mary, kde seš, Mary? Prohledej kapli, dobře, prohledáme kapli. Well, here we are, and not a scrap of golden armor in sight. Let's have a look around. Takže začarované zaklínadlo. Prohlédni hluboko do matčina smutku a vytrhni semínko vzteku. Vyvolej hořké duchy, aby pomohli osvětlit cestu duchů. Vrať život ztracený kvír s dlouhými a pokroucenými stíny. Vrať, co vražda vzala. Žádná cena není příliš drahá. What's that you've got there? Not a golden helm by any chance. Ne, nějaké podivné řádky. Podívej se na ně. A magical incantation. The handwriting is different from Alizinda's journal. That means she can't be responsible for the curse. I knew my ancestor wasn't a sorceress. A murderer, maybe, but not a sorceress. Of course, this all begs the question. Kdo skutečně uvolil nahrad kletbu? Yes, and more importantly, why? The person who cast the spell clearly had an axe to grind. Maybe it was a court wizard or some jilted witch. My novel's less romance and mystery at this point. Let's use the lantern again. Maybe the culprit's here. Dobře, rozumím.
Znovu lucernu. Jasně. Použijem znovu lucernu. What are you doing here? Why aren't you caring for my boy? Did you find my dear Mappin? Can't I trust you to locate a simple cottage? Našli jsme Matena, ale Alizinda kletbu na Giosově neuložila. To udělal někdo jiný. How is that possible? It had to be Alizinda. When Mappin died, the duchy's light died with him. That Redguard wench cast us into darkness. If I could just have brought him back, I could have... Počkej, ty jsi pokusila přivést Matea zpět z mrtvých? Yes. Harkay, forgive me. I wept over his body in this very chapel for 3 days without sleep or nourishment. My grief was ocean deep. He was my only boy. So I cast a simple spell. I tried to draw him back with promises of glory. I failed. Řekni mi víc o tom kouzlu. I cast the spell over his armor and sword, but it went awry. I wrote everything down. You can find my notes in my private study beneath the eastern wall. If you find his helm, breastplate, and shield too, you might be able to set things right. Dobře, podívám se po tvých poznámkách a Mathenově zbroji. Necromancy? How could she? You. Oh, I see you well enough, Redguard. You think I don't notice the family resemblance? You stay away from my boy. Tava's feathers. Bit touchy, isn't she? Let's make our way to this private study. Carefully. Jo, ale tady je taky ještě duch. Vědu už dává taky slušný damage. Tak, já se chci vzít mikinu, až mi docela zima. His own mother toying with dark magic in this very room. What a plot twist. Ty vole, Alexa, be on. A ještě možná máš takové položky. Tak.
Tak. Problém vyřešen. A teď můžu pokračovat. Takže teď jsme vlastně tady a hledáme ty poznámky. Brzy se vrátí můj milovaný Mathen, ale je toho ještě hodně, co je třeba udělat. Rituál vyžaduje, abych pohřbila talismany. Kus jeho zbroje pod hroudy je srdečního biče. Odporné jedy této rostliny mají udržet dotěrné duchy na uzdě. Jde jen o to, kam je položit. Uložím jeho kyris poblíž studny, aby jeho srdce omládlo. Musím pohřbít jeho helmu poblíž zdi, aby viděl, jaké nebezpečí se blíží. Jeho štít spočne poblíž brány, aby chránil tento hrad a jeho ducha. Nakonec uložím jeho meč do péče předka. Hrozí to nebezpečí, ale musím to zkusit. You found something. Jo, dobře, to ještě ruknem. You found Duchess Estella's notes that quickly? Thank Rooped Guy can rely on your eyes. Can barely see a thing in this place. What do they say? Kouzlo zřejmě spočívá v pohřbení Mateovy zbroje pod chuchvalcem srdcového předšťanu. Really? Oh, I think I spotted some on the way across the castle grounds. I knew that herbalism workshop would come in handy someday. If we do manage to find the armor, be careful pulling it out of the tangle. Heartsbane's quite deadly. Budu opatrný, o tom žádná. Heartsbane on the way here. Come on. This way, I think. Kudy? Proč ji nevidím? There. That's Heartsbane, right? Jo, tady je. You found his helm? We're off to a great start. Unless... Come here a moment. Sorry. I feel like we've assembled most of the clues to this mystery, but I just can't shake the feeling that we're missing something here. Co kým myslíš? Well, Duchess Estella got them into the situation, right? She cast the ugly spell that cursed poor Mathen, and now we're gathering up the items she used to make this mistake in the first place? It can't be that simple. What are we missing? Myslíš, že toho je víc, co nám neřekla? Maybe not. She wasn't a professional necromancer. Maybe she missed something too. Remember what Mathen told us? Certain objects take hold of the soul. If that's the case, isn't it odd that we found him in the cottage instead of the chapel? V chalupě jsme našli ten mářin prsten. Myslíš, že by v tom mohl hrát roli? Only one way to find out. Let's use the lantern again. I'm still carrying the ring. If he followed us here, maybe we're onto something. Dobře, znovu zapálím lucernu. Tady. Lady Isara, I had not expected to see you again. Why do you summon me? Where are we? It's been so long since I walked the grounds of the castle. I scarcely recognize it. Whatever the place, it is good to speak to someone again. And to see the fair image of my lost love. Za kletbu je zodpovědná tvé matka. Řekla nám, abychom našli tvé brnění a mohli kletbu zlomit. Spell? Some ill-conceived plot to resurrect me, I presume.
Mother never could suppress her passion for the occult. Now we both pay the price. But even so, I feel something else now. Some other force that nags at my soul. Something fairer, softer. Našli jsme prsten, který si chtěl dát Alizindě, než tě zavraždila. My ring of Mara? I had not thought to see it again. I see it clearly now, though. At rest near the heart of the fair Lady Ysara. The course is clear, friend. Gather my armor and rid me of the curse. In the meantime, I will bask in Ysara's glow. Co tím myslíš? Lady Ysara, you bear not only Alizinda's ring, but her spirit as well. Had I a heart, it would pound like a drum at the sight of you. Thank you, Mathin. I'm sorry for what happened to you. My friend and I will fix it, I promise. Having you beside me is all I need. Come, let me sweep you away. Find my armor and break the curse. Your friend will be safe with me in the meantime. Oh my! What just happened? Keep them on the back foot! Takže hodný duch Mateo si teda vzal k sobě moji společnici, super. To asi nebyl z toho hodný duch. Mathin, what did you do? You have nothing to fear, lovely Ysara. I only hope to spend another moment with you. I mean no harm. You are so like Alizinda. Asi se bude muset probovat zpět do chrámu. Dobrý, 2 damageové, díleři. Tak jo, počkej, ale do krámu úplně nechci. Šipka vede sem. Duchovní lucerna. You summon me again? Did you find the armor? Where is your lecherous friend? Just like her ancestor, ensnaring her betters, meddling in family affairs. Huh. Mathin should be thanking me for sparing him the pain. Materní unesl, což si myslel tím ušetřit ho bolesti. Mathin truly meant to marry Alizinda. A woman with no pedigree, no means, and no great talent. She was a no one. I couldn't bear the idea of him throwing his future, and that of our duchy, away over some childish romance. So I spread a rumor. Přesvědčila jsi Alizandu, že si Mathen chce vzít někoho jiného. I only meant to split them apart. It was for his own good. Typical of low-bred paupers, she overreacted. Mathen died by her hand, not mine. None of this matters. What matters is breaking the curse. Kde je ten meč? It is in the mausoleum, beneath the Great Bridge, guarded by Calvis Vannon, first Duke of Gioves. Retrieve the sword and bring everything you found to Tavia's tower. If all goes as it should, we can reverse the spell and set both of us free. Ten rituál by měl osvobodit. No, prostě jí. I don't want that woman lingering near my son any more than you do. Find the sword and bring it to the tower. Hop, hop, hop. Tohle mohlo dřív být krásné město.
Tak. A tady předpokládám bude nějaký malý bosík. Nějaký pozornění. Aha, takže už jsou nový endeavory. Tak jsem to nestihl. A i týdenní. Ty kráso, battlegroundy, arény a triály. Tak to není dobrý. Cože tam ještě bylo z těch denních. Takže víme, že denní že se den resetuje v 5 ráno. Takže jasně. Zabít zvířata. Zušletit suroviny. Pohoda. Takže až budu dělat crafting, tak to tam udělám. Tak tady ten meč. Čekal jsem, že tady bude čekat boss. A on je tady. Vévoda. A tak jo. Tak ho vyřídíme brutálním způsobem. Když už tak aspoň tu ultimátku taky použiju. No tak jo, teď máme teda všechno. Takže se asi musím dobojovat. A do toho... Jo, to bylo zase klikou. Tak, pojďte. A do věže. Těžký pytel. Hezký překlad hevisaku. Tak, zase duchovní lucerna. A jsou tu všichni. Now I part with the Lady Ysara as well? Is there nothing you won't take from me? Place the regalia, adventurer. It is well past time we left. Farewell, dear lady. I wish we had more time. Mathen! Why aren't you... Mathen! I'm still here? My poor Mathen. What went wrong? I am sorry for absconding with dear Lady Ysara. I found myself conflicted, torn between two intentions. One in the cursed armor, and another in the ring of Mara. You sundered Mother's curse, but it seems my soul remains tied to the ring. Chceš říct, že jsi tu stále uvězněný, protože jsi zlomil kletbu? Trapped. Perhaps. The foul burden of necromancy no longer weighs me down, but my connection to the ring is no less intense. It's passionate, fiery. It's like all my unfulfilled dreams and desires remain bound to that band. And to Lady Ysara. Existuje způsob, jak ji osvobodit. Perhaps. Part of me still yearns for the warmth of Aetherius. But now, as I behold the beautiful Lady Ysara, I'm given pause. She is so like my beloved Alizinda, with a heart as warm as the sands she walked as a child. I must speak with her. Dobře, určitě s tebou chci také mluvit. Lady Ysara, light of my afterlife. That ring you carry is the key to my heart. I leave my fate in your hands. My hands? Mathen, what are you saying? If you choose to wear the ring, I will remain by your side, an attentive and loving guardian. Are you serious?
Tall Papa preserve me. Destroy the ring, and I will pass to Aetherius. The choice, my lady, is yours. Teď se mi zjistilo říct, co má dělat, ne? Just get a proposal from a ghost? Up until now, the only man who ever wooed me was a stable hand in Bergama. I know I should recoil at this. It's profane, blasphemous, right? But gods, he's cute. And the way he speaks, it's like a dream. Hryže volbe na tobě. Oh, how could he lay something like this at my feet? I can barely decide which boots to wear most days. When he swept me away, he told me his heart was torn to pieces. He said I was the only balm. He said I was his second chance. A myslíš, že to je pravda? Aside from the whole ghostly murder victim thing, this is what my heart always yearned for. It's why I write romance novels. The thought that I could bring him love and joy is intoxicating. Still, he deserves peace and rest, right? Takže myslím, že bys měl využít příležitost k lásce a prsten si nechat. Já si myslím, že jako duch bude žít věčně a to znamená, že jeden lidský život vlastně není nic, aspoň si můžu spolu užít svoji platonickou lásku, takže myslím, že bys měl využít příležitosti k lásce a prsten si nechat i s tím duchem. Yes, I want to write and travel and feel the rush of romance every time I slip on this ring. Mathen and I have so much to offer one another. It will be a little weird, yes, but like I said before, who wants normal romance? Certainly not me. Really? I want you to stay with me, Mathen. I know it's weird, but... Weird? No, my lady. Unique. Unique and perfect. Tak. Tohle se vyřešilo. Nakonec to happy end. Tak a mým cílem je teď dostat se sem dolů, najít ztracený kočár. Tak jo. To tudy ne. Škoda, že jsem nestihl ty dřeva, no, natěžit. Ale nevadí. Takže teď jdeme hledat ztracený kočár. Tak já než tam dojedu, tak si samozřejmě vezmu tady runy. Dám si rekápko. Obyvatel Gideonu věří, že žena jménem Cerise German před 60 lety zavraždila milovanou kněžku, ale její vnuk Faris trvá na tom, že je nevinná. Přizval si mě, abych mu to pomohl dokázat. Nájemný vrah zavraždil novicky a uvěznil jejich duše v černých drahokamech duší. Stejná osoba umožnila zavraždila kněžku. Oh, no, that would be foolish in these circumstances as I am pressed for time. Perhaps you can offer me some advice instead? To bych jsem snad poradil, ne? No, you got that outfit. Oh, no, that would be foolish in these circumstances as I am pressed for time. Perhaps you can offer me some advice instead? No, jakou radu potřebuješ? My gorgeous wife-to-be has commissioned a painter to capture our likenesses. She has taken it upon herself to organize all the details. Thankfully, I only have one task, but I'm worried that my eye is not as refined as she expects. To settle on an outfit befitting a man in my new station, I promised her I had just the perfect thing in mind, but in reality I stuffed all that I own into my bag and hoped some inspiration would strike. Please, can you help me choose? I have an outfit that's bold and heroic, or
Maybe she'd prefer one that's sweet and romantic. And then there's this one here I brought because it reminded me of when we met. Which should I try? Takže já bych zkusil odvážný. I found this fabulous antique armor set in the Senchal market, and I've been waiting for a chance to wear it. What better time to surprise my Goras than for our portrait? Yes, I feel more confident already. I can't wait to see her reaction. Já se bojím, že jako s tou helmou se k tomu slíbit Darling, nebude. how does this outfit look? I think we will make an adorable portrait. Well, Savilo, that you under there? Could we at least see your face? It is a portrait, dear. Oh, right. Yes, I suppose that is rather the point of this whole endeavor. No matter. I will look my best even by going helmetless. No jako to bych čekal, no, že si sundáš helmu, ale... I knew I never should have let him buy that armor in Senchal. It's awful. But if I tell him to change, it will burst his ego like a deflating netch. That brief look of repulsion was just a startled response, right? Surely she didn't hate this or lost a good opinion of me. No něco mi říká, že vás dva ještě potkám. Tak jo, já jsem chtěl začít vlastně ten úkol. Jasně, neznámý hra zavraždil novicky, duše uvěznil v černých kamenných duších. Stejná osoba možná zavraždila kněžku. S trochou štěstí nás mapa dovede ke ztracenému čáru. Look, there in the water. Could that be it? See what you can find. I'm afraid to ask, but I've got to. What did you find? Naprosto kostrý jsem našel tento prsten, poznáváš ho? Let me see. Yes, I've seen that seal too many times. See the flowers encircling the face? It's a symbol of Dibella. This is a high priestess's signet ring. It can't be a coincidence. That skeleton is Priestess Rolain. We found her. Tohle jsem také našel černé drahokamy duší, 3 z nich. So Priestess Rolain was transporting those? Why? Did Grana Cerise know about it? They left town together and vanished together. My grandmother's skeleton isn't here, so... By the 8. Could Priestess Rolain be the killer? Jestli je to vrah, proč je mrtvá a proč tvoje babička je nezvěstná? Do you think... No, it couldn't have been Grana. She wasn't in Gideon when the novitiates were killed. The priestess had access to the treasury, had the ear of the people. It all makes sense, except how she died. We just... Wait. Look there! You should say hello, right? I'm right behind you. Liere, lásko mého života, modlím se, abys to jednoho dne našel. Zdá se, že se ke Gideonovi už nikdy nevrátí. Kněžka Rolainde mě smrtelně zranila a náš kočár sjel ze skály do jezera. Potopil se z dohledu a vzal sebou truhlu a tu proradnou kněžku, zamotanou do otěží. Také jsem měl zlomenou nohu, obávám se, že je to můj konec. Rolain mě zasáhla nějakým kouzlem, cítím, jak ve mně hlodá, ale lidé musí znát pravdu, takže má nejdražší.
Toto je svědectví rozloučení. Doufám, že mi odpustíš. Nedávno jsem se dozvěděla, že kněžka Roline a polovina konstáblů v Gideonu jsou součástí temného kultu, zvaného probouzejícího se plamen. Roline vraždí lidi a krade jim duše, možná už roky. Vzpomínky na vraždy dokonce uchovává v zakletém kameni, aby si svou zvrácenou hru mohla kdykoliv znovu prožít. Byla vyšinutá. Liere a mnoho noviců na její šílenství doplatilo. Poslední noc jsem se dozvěděla, že Roline plánuje obchodovat s dušemi, které ukořistila se skupinou nekromantů zvaných ideální mistry. Doufala jsem, že najdu jiný způsob, jak ji zastavit, ale musela jsem jednat rychle. Novicové byli naši přátelé a jiný způsob prostě nebyl čas. Omlouvám se, že jsem ti neřekla, co jsem se dozvěděla, ale bála jsem se, že by po tobě šli. Teď, když je kněžka Roline mrtvá, chci, abys přinesl pamětní kámen a toto písemné svědectví na policejní stanici v Lievinu. Musíme odhalit probuzujícího se plamen dřív, než zavraždí někoho dalšího. Mám tě ráda. Jednou se zas uvidíme, lásko. Die byla ti žehna. Tvá milující žena, Cerise. That's Grana Cerise, isn't it? She's been here in this cave all this time. Sorry for keeping you waiting. I'm sure uncovering murderous cults and meeting your grandmother's ghost is run-of-the-mill fodder for you. But for me, this is a bit much to take. I guess there was something to those dreams after all. Sny, jaké sny? I know. I should have told you from the start, but I didn't want to scare you off thinking I was crazy or something. It started a month or so ago. A ghostly young woman rouses me from my bed every night and stares at me. Like she wants something. A ty si myslíš, že je to tvoje babička? I know it is. She just stared us both in the face and guided us to her remains, right? But what now? She put an end to Rollaine's plot, but no one will believe me. The Germains will keep getting stepped on. They'll say I faked the whole thing. A možná bych mohl doručit zprávu někomu jinému než Dibelitu. That might actually work. Keshu the Black Finn and her Argonians couldn't give two croaks about Dibella and her flock. Keshu's war mage, fire from nowhere, knows local history. He might just listen. Grana Cerise gave us the proof. Let's use it. Dobře, pojďme se tedy promluvit s ohněm od někud. A tak jo, tak se portneme přes Vejšrajnu, bude rychlejší, efektivnější, moudřejší. A... Some people don't like the bustle of cities, but I come from a big family, so it reminds me of home. Takže se ukecaná Mary teda, jako jo. No sign? Good. Carry on. Son's greetings, Biko. Your friend's eyes seem grey with worry. What troubles you both? Tohle je Faris Gemain. Vyšetřuje vraždu kněžky Roline. Roline. Ah, yes, the prophet woman these smooth skins mourn. She's been dead for a very long time, but still they cry. It is very strange, but that is the Imperial way, I guess. What did you discover? Something to quiet their hearts, I hope. Mám důkaz, že kněžka Roline byla nekromantka a sériová vražetkyně. Well then, that is not what I expected you to say. If this is true, there will be a great wailing in the Dibelosium. Disbelief also. They cursed the woman Cerise Germain, and all who hatch from her clutch. Your proof must be hard as stone. Je to tak. Cerise skutečně zabila Roline.
ale jen proto, aby zachránil ostatní. Faris má všechny důkazy, které budeš potřebovat. I can tell you speak the truth. In the name of Keshu, I claim the Breton Ferric Germain as my charge. I place my hand upon the hist and swear no harm will befall him here, and the truth of this will come to light no matter how grim. Děkuji, kapitáne. Thank the Eight for fire from nowhere, and for you. I never could have accomplished this without your help. I can't believe it's over. These zealots will finally know the truth. Co budeš teď dělat? I guess I'll stay in Gideon until we put this matter to rest for good. I want to see these people's faces when they come to terms with what really happened. Then, it's back to Bravo in my woodshop. Sooner the better. Thanks, hero, for everything. If I didn't trust Keshu and her Argonians to protect me, I'd flee right now. I'm sure there are plenty of people in Gideon who will want me dead for what I know. But I'm staying. Grana Cerise was a hero, and I won't let her down. Jak se cítíš, když teď znáš pravdu? Relieved? Honestly, I started all this to get the people of Cyrodiil off my family's back, and to get a full night's sleep. Not exactly selfish, but not a righteous crusade either, you know? But now that I know what Grana went through... Je to více osobní? Aye, and sadder. But we sorted it right. Spirits at rest, remains recovered, souls returned. I hope. This is as happy an ending as we could hope for, given the circumstances. Just makes me damn glad I'm a carpenter and not a full-time adventurer. Takže v rychlosti kontrola kontroly. Už tady mám asi pár jenom tady těch úkolů, takže skutečně už musím do Leivinu. Tady je město hotové, tamto. Tak a rovnou, když jsem tady v Leivinu, tak počkat. Se chci podívat, jestli náhodou nebude úkol do té pochodně. Samozřejmě, existuje cesta. Jak se tam dostat? A já jsem si řekl, že půjdu někam úplně jinudy. Z prdele? Co to dělám? Tady je to. Tak. To jenom v rychlosti přeskáču, protože mě zajímá, jestli to je ta pochodeň, kterou chci. Ne, opět to je jiná pochodeň. Takže to nechci, tohle ten úkol. Si budu muset počkat na správnou. Nicméně, když už jsem ve městě, tak si tady vyřeším denní úkoly. Protože stále ještě jede šipka. Stále ještě funguje jubilejní věci, takže dort, tikety. A jelikož běží na ten jubilejní event, tak se dostávají speciální odměny za denní úkoly. Takže využiju toho, že začal nový den. V 5 hodin ráno našeho středoevropského času. A já můžu udělat novou várku denních úkolů. Tady Blackwoodu. Tak. No, něco vyzkoumám. Jo, rafinovat materiály taky potřebuju. Nevím kolik, asi tolik, to by mělo stačit. Tak, budu craftit asi vysoký elfy, když jsem tady za vysokýho elfa. Vznešenýho elfa, tedy respektive. Tak, pro ty, co to neví, tak craftící úkoly se dají brát po tom, co člověk udělá nějaký základní úkol.
teď nevím přesně, jak se jmenuje anglicky, páč to jdou v češtině. A potom každý den se dostane takhle u každého toho craftingu nějaký úkol a jsem tady tak ještě vaření, bananové překvapení a 4A grog. Grog, to je jako grogu z toho, z Mandaloriana. Koukám, že jsem dostal i dobrý pozitivní raport, to je dobře. Tak. Tady dám teda takhle v rychlosti ten crafting. Určitě woodworking. Dřevařská stanice. Jo, já vlastně tady ještě zkoumám. Že to budou 2 luky a štít javorovej. Tak, už bych měl mít všechny. Vyzvednu si teda odměny. Tak a teďko tady ta dárkové krabice s výročíma. Tak, výborně. Recepty potom uklidím do banky, až budu končit tady s postavou. Já jsem nějaký ochraptilej. Co to hraješ, ale Elder Scrolls Online hraju. Jinak se omlouvám za zpoždění tady v chatu. A nejsem na to moc dobrý na tu interakci, nebo snažím se, ale... A můžu odpoledne v práci. Takže Elder Scrolls Online. Datadisk Blackwood. Což je jedno z rozšíření, který už je taky nějakou dobu starý. Není to teda to nejnovější. Ale mně se líbí. A teď na to vyšla čeština. Od Pařanského ráje, takže testuju češtinu, ale spíš si to užívám, protože hru hraju dlouho, 9 let od té doby, co vyšla. Konečně tomu rozumím. Nemusím si to překládat přes Google Translátory. A další podobné věci, takže... Proč mi skočil Malbaltor, nevím. Tady chci Blackwood a chci tohle. Takže sem. Takže tak. A omlouvám se za zpoždění tady toho chatu. Teda toho, že to čtu tak pozdě. Prostě si to užívám. Tady ten příběh. Je to fakt hodně brutální. A hodně epický. Dark Brotherhood. They must be driven out of Blackwood. I still can't figure out why they would be targeting us, Vandacia. Eliminate the threat first. Then we can seek answers. All of the remaining counselors in Blackwood are gathered here in the castle. Valeria, Vandacia, and myself. While we await the arrival of the scribe I sent for, tell me what you uncovered in Gideon. I'm not sure I agree with Vandacia's assessment. Našel jsem dopis, mluvilo se v něm o znovu zřízení svatyně temného bratrstva v jeskyni Blatrun. Yes, I remember reports of their presence early in Morikar's reign, but they were driven out.
The assassins must see this as the perfect opportunity to reclaim their base, but what does that have to do with Leovik's secret and the ambitions? Nejsem si jistý. A proč vraždí radní? Vondacia, Valeria, and I were just discussing that. We think Leovik had each of the counselors unknowingly working on a different aspect of the Ambitions project. They each had access to a piece of the puzzle, but no one but Leovik knew everything. Takže někdo vyzval temné bratrstvo, aby radní zavraždilo, aby zachovalo tajemství? That's our prevailing theory. If the counselors ever came together to compare notes, the truth of the Ambitions would be revealed. To stop that from happening, the Dark Brotherhood was sent to kill my colleagues. Agent temného bratrstva tvrdil, že nejsou zodpovědní za vraždy radních. Indeed. Very curious. Still, I'm hesitant to take the word of an admitted killer at face value. Not with so much at stake. Regardless, their very presence still poses a threat to all of Blackwood. The sanctuary cannot be allowed to reopen. Možná nám řeknou víc zakódované dokumenty, které jsme z Evely získali zpět. Jirix and Sophis' documents contain information written in Imperial code. I sent for the scribe Aragon, but he has yet to arrive. Until then, the counselors will remain safe within these walls. You have done well so far, and have my thanks. Whatever the truth behind the murders of my fellow counselors, we can't allow the Dark Brotherhood to gain a foothold in Blackwood. I'd like you and Evely to go to Bloodrun Cave to ascertain the situation there. Talk to Evely and make your plans. Neměl bys poslat brigádníky, aby se vypořádali s temným bratrstvem. Until we know more, I'm not prepared to engage in an all-out war with the Dark Brotherhood. No, better to send you and Evely to investigate the situation. Then we can determine if a more forceful response is warranted. Výborně. Takže... Leviticus is finally... Zbyt tlačítka. Takže Evelyn, co pro mě máš za info? All right, you heard Leviticus. Time to get back to work. While the counselors stay safe in Leowyn Castle and wait for the scribe to arrive, we need to find out what the Dark Brotherhood is actually up to. Show me that letter you found in Gideon. Tady je rozkaz matrony temného bratrstva. Chtějí v této oblasti založit útočiště. Yeah, these are definitely orders. It mentions Bloodrun Cave. That's northeast of Leowyn toward the edge of Blackwood territory. Well, as the spinners always say, the best way to find out what's happening in the clearing is to step into it. Dopisu vyplývá, že vchod do svatyně je hluboko v jeskyni. Of course it does. Nothing has been easy since I found that strange book and started chasing down Leovik's secret. Well, are you still interested in solving the mystery of the ambitions? Will you come with me to Bloodrun Cave? Půjdu s tebou do krvavé jeskyně prozkoumat svatyni. The counselors should be safe, so meet me at Bloodrun Cave. We need to determine if the Dark Brotherhood is behind the murders or not. Either way, that sanctuary is a threat to Blackwood. I just hope I don't have another one of those waking visions. Probuzející se vize? Remember back at Fort Blueblood when we found the murdered servant? I had a vision of a shadowy figure. It was a robed and hooded cultist. Order of the Waking Flame, I think. It was brief and powerful, over in a moment, but the figure felt evil. A myslíš, že ty sny a vize souvisí s tou podivnou knihou, kterou si získala zpět? What else could it be? The book seems very old and it's written in a language we can't read. Just carrying it around, it feels heavy, oppressive, like a burden I didn't know I had. But Lupus sent me to find it. It must be important. Jak důležité? I don't know. I'm an archer, not a Daedric scholar or anything. I don't think I should let the Order of the Waking Flame get their hands on it, though.
And maybe one of these visions, if I have any more, will actually help us figure this all out. Jsi si jistá, že ho chceš pořád nosit sebou? Už nějakou dobu jsme neviděli žádné kultisty. No, but that last vision I had was clearly a warning about the cult leader, whoever they are. They're powerful and evil. So, bad dreams or no bad dreams, I think I'll hang on to the book, just in case. Jasný. I'll Kapitán. meet you at Blood Run Cave. Kapitán You made the right Tamriel. call, Leviticus. You won't be safe until the Dark Brotherhood is driven out of Blackwood. It went badly. Now, I'm just hoping no one notices me. Blood Run Cave is a dangerous place, whether the Dark Brotherhood is present or not. You and Everly should be on your guard at all times. Watch out for each other. I would hate to lose operatives as valuable as you two have been. Připomeň mi, s čím máme tu čest. Everly brought word of a threat against the former members of the Imperial Elder Council, including Councillor Leviticus. The threat seems to be related to a secret of the Longhouse Emperors, a secret concerning something called the Four Ambitions. Jaké jsou 4 ambice? We don't actually know. We sent for an Imperial scribe to decipher the coded documents you found, but they have yet to arrive. In the meantime, we've been doing everything we can to protect the counselors from Dark Brotherhood assassins. A jsou radní v nebezpečí. Leviticus, Teda v bezpečí. Valeria, and Vandacia are safely ensconced in Leowen Castle. Unfortunately, we couldn't save Jirik, Sophus, and Abor. You found the Dark Brotherhood's calling card at every scene, yet the assassin you met claims they killed no one. A věříš jim? Assassins are not the most reliable source of truth. Still, that's part of what we're sending you to their sanctuary to determine. Good luck, mercenary. We're all counting on you. Na dobrou chuť, žoldáku. A pochodeň. Tak si říkám, nebyl tam pochodňový úkol? No, nevadí, pojďme tam. Tak se uvidí. Tak. Samozřejmě potřebuji nazbírat nějaký materiál, takže si lootnu. Využiju toho, že je zaplacené ESO+. Těžký pytel, ano, správně. Houbičky, im stolička. A vzhůru do pochodně, takže tuhle pochodeň už mám objevenou. Já jsem taky ten Blackwood proběhnul, abych si sebral skýšárdy, ale úkoly jsem nedělal, takže proto tady mám i porty, proto bude jakoby rychlejší objevování celého toho světa. Celkem jakoby za kouzelníka mám snad všude spousty vejšren objevený. Jo, ty jsi si ještě pokecala. So this is Blood Run Cave, huh? Creepy. You go on ahead. I'll follow behind you. Make sure nothing tries to ambush us. I'll catch up farther in. Jak máme najít útočiště temného bratrstva? Check the letter you found. It said something about a door located deeper inside the cave. And there was a strange line about death being the key, whatever that means. Go on. I'll follow along shortly. Dobrá. Já to proběhnu v rychlosti. Jako mocný Psychic Magič, tady můžu vlastně používat takhle tuhletu rychlost.
Díky tomu vlastně mě nestihnou ani atakovat, nebo neměli by. Tak jo, tak tady bude boss. Tak ne, tak tu boss není. To je trošku škoda, ale nevadí. Já se nažeru. Jsi zbytečný na PvE, ale já se pak cítím víc jistější. Po dlouhém hledání jsem já, Tuma, Maxat, našel hrobku. Mé jméno možná teď nemá velkou váhu, ale jednoho dne bude mrazit v zádech každého, kdo ho vysloví. Je tu pohřbeno mnoho lidí, které přesně, jak jsem očekával. Je dobře ukryté a kromě tvorů, kteří zde žijí, se zdá být relevantně nedotčená. Projít tímto místem bez úhony bude otázkou opravdové odvahy, ale jakmile začnu získávat těla, která za mě budou bojovat, budou to mít mnohem snazší. Do té doby to prostě musím vydržet. Zrušující vývoj, věřím, že jsem našel tělo Ayum Shei. Kdysi proslulé stínové šupiny. Byl pohřeb s rokem stále zaklíněným v očních důlků. To je pro mě šťastný nález. Nedokázal jsem tu věc vyrvat z jeho lebky a tak jsem hlavu úplně odstranil. Pokud chci tento mimořádný nález využít, budu ho muset vzít s sebou. Trošku drastické. Tak. A teď už se blížím. This looks promising. Let's talk. That creepy black door. That's got to be the entrance to the Dark Brotherhood sanctuary. I doubt it's as simple as turning a knob, because that door doesn't have one. Let me see that letter you found again. Wasn't there something about a key? Tady máš. Gutted, untold danger, long trek, clear out. Ah! Here it is. And remember, death, my brother, that's the key. Jaký je k tomu klíč? I don't know. Maybe it's a passphrase? I've read about things like that in some of my mystery novels. Go knock on the door or something and see what happens. Go ahead. See if that passphrase opens the creepy black door. Still looking for your murderer? Well, you've come to the wrong place, my friends. We found the black hands beside every body. Must I say it again? You've been duped, and the Dark Brotherhood has been set up to take the blame. Haven't we had this conversation already? The Dark Brotherhood didn't murder those counselors. I have no quarrel with you, and you none with me. Now turn around and leave before you force me to do something you will definitely regret. Pokud si nezabil radní, Levian požaduje vědět, co děláš v Blackwoodu. Leowyn demands, does it? Very well. This sanctuary belongs to the Dark Brotherhood. It has for a very long time. I have been given the joyous task of reopening it. I assure you we're a business. We have no designs on Leowyn or the counselors. Když ne temné bratrstvo, tak kdo vraždí radní?
Obviously some enemy of the Councilors who wants to confuse you, throw suspicion on the Dark Brotherhood, keep you chasing after shadows while they accomplish whatever it is they hope to do. Perhaps we can work together to... What? Now what? Cultists, portaling in. Quickly, secure the sanctuary. That's the Order of the Waking Flame. What are they doing here? Come on, we need to figure out what's going on. No, tak dobře. This can't be a coincidence. Did the Waking Flame cultists follow us here? In a big family, you have to know how to scrap. Beck, I hope you're watching. OK, toto vypadá, že ten řád probuzujícího se plamene je daleko horší než temný bratrstvo. The Waking Flame is definitely trying to occupy this sanctuary. But why? Ano, Evelyn, to je velice dobrá otázka. Možná protože těch svatyň tady moc není po tom tamrielském světě a tak si každý chce zabrat aspoň to málo, co tady je k dispozici. A nebo je tahle svatyň něčím zvláštní. Víš to, že používají ty deadlandský porty mě zajímá. Fall back! Close the portals! Warn the High Priest! Oh, I think not. All right. What were we discussing before they so rudely interrupted us? I assume this will satisfy your masters in Leowyn. The Dark Brotherhood is not your enemy. The Order of the Waking Flame invaded our sanctuary and killed my brothers and sisters. I can't let them get away with that. Proč by kultisté útočili na svatyni? Seems to me the cultists didn't want you talking to me. Didn't want you hearing me tell you for the 100th time that the Dark Brotherhood didn't kill those counselors. If you ask me, those are your murderers. The Order of the Waking Flame. Zdá se, že kultistům jde o to samé, co hledáme já a Evely. Opportunity and motive. Look, I don't know what that may be, and I don't want to know. But I do want to step through this portal and stick my dagger in their high priest's throat. Care to come along? Jo, jasně, půjdu s tebou do portálu. Now you'll see how a Dark Brotherhood assassin deals with unsanctioned targets. And please notice that I won't be dropping any notes or leaflets along the way. Come on, let's go before the portal closes. Stay with the assassin. I'll inform Captain Rianne and Counselor Leviticus about the cultists. Jasně, Evelyn. Alien ruin? Not the worst place for a Daedric cult to hide out. Let's look around. Oh,
Looks like I'm not the only one who leaves important papers lying about. Give that a read, why don't you? Lučišníkem lesních elfů byly problémy už od doby vily Černého draka. Ona a její přátelé se dostávají příliš blízko k tomu, aby se dozvěděli pravdu o Leviově tajemství a nadále narušují naše úsilí o získávání 4 ambicí. Na chvíli fungovalo, když jsme ji přivedli na stopu temného bratrstva. Získali jsme čas. Teď to dokončíme. Jako tvůj velekněz ti přikazuju, aby si následoval do svatyně temného bratrstva. Najdi skrýž, kterou Levic ukrývá v ruinách a všechny zabij. Vrahy i levistické žoldáky. A až bude lesní elfka mrtvá, podívej si, jestli má stále u sebe posvátnou knihu. Chci ten svazek. Their high priest actually ordered them to kill us. No tak jdem na to. That amulet looks important. Better hang on to that. Nedávám ti moc šancí, co? Tady zazářit. Prozkoumy svatyni, ale konkrétně co hledám, to už to není napsáno. To tady prostě vymlátíme. Ale další nějaká věc. A close approximation of our calling card, but that entire pile is obviously a forgery. So the Order of the Waking Flame killed your counselors and placed the blame on the Dark Brotherhood. Then their high priest sent his followers to kill us. Care to enlighten me as to what this is actually all about now? Myslím, že ty vraždy mají něco společného s tajemstvím císařů dlouhých domů. All this fuss and bother over an old imperial secret? Let's review what we learned. The high priest of the Order of the Waking Flame sent cultists to the sanctuary to eliminate both my Dark Brotherhood assassins and you and the Wood Elf. A ta hromada černých otisků rukou je důkazem, že se snažili obvinit tě z vražd. Obviously the cult has someone watching you. They knew exactly when to attack, certain we'd all be in the sanctuary. Plus, they were after some cache hidden there. So who are these cultists? And how well do you trust your masters in Leowyn? Naznačuje, že kult Mehruse Dagona má na hradě Leviathan Lejavin špehy. I'm not suggesting anything. Just following the clues. If the cultists are Dagonists, then their high priest is probably a true fanatic. This secret must be pretty important, and most likely pertains to death and destruction. Let's keep searching. Dobrý nápad. Let's see if something deeper inside this ruin points us to the identity of the cult's high priest. Figure out who they are, and you may learn more about this secret than you ever imagined. Oh, and you still have that amulet. It might come in handy. Proč vás tak zajímá, kdo je jejich velkněz? Because I owe them for besmirching the good reputation of the Dark Brotherhood and for ordering the deaths of my brothers and sisters. And because now, I'm curious. It's like an itch that needs to be scratched. Víš něco o té skrýši, které se zmiňuje velkně Zův rozkaz? No. The order suggested it was placed in the sanctuary after we abandoned it the first time. We hadn't finished reopening the place, and I hadn't run across any hidden caches. Another mystery, I suppose. Let's keep looking. Tak, to nemůžu zavřít.
That was a bit of a warm-up. This door looks impressive. Let's see what's on the other side. Tak jo, jdeme dovnitř. Ty dáváš synergii, dobře. To bys byl taky dobrý kompanion. Get back, you betcha! Never used to fight this much until I met you. Over here. Voices. We failed to kill all the assassins, and the wood elf and the mercenary are still alive. Yes. The High Priest isn't going to be happy about that, but we retrieved the cache hidden in the old sanctuary. With the contents of the cache, the High Priest should be able to determine where to find the first ambition. Agreed. And we will soon have the location of another one of the ambitions. As just another Imperial counselor, the High Priest has them all fooled. Now that's something new. What do you think? Myslím, že teda upozornění. Asi nějaký update teda. Sometimes listening provides the answers we seek. It seems their high priest is actually one of your counselors. That explains how they knew your movements. And they found whatever they were looking for in the sanctuary. Dobře, vypadá to, že taky vědí, kdy najít jednu z ambicí z Leovicova tajemství. I'd rather not know any more about this damn secret. It's cursed. But did you see how they opened that portal? They used their amulet on the pedestal. You still have the one we found. Let's find another pedestal and see if we can follow them. Ty kráso. Keep looking. We need to find a pedestal like the one those cultists used. That pedestal looks promising. Let's talk before you try to open a portal. This may work. It may not. We may open a portal that takes us to the cultists, or we may open one to some dark and deadly corner of oblivion. Still, nothing ventured, nothing gained. So, ready to try something daring? Jsem připraven. Co bys navrhoval? It looked to me like the cultists used their amulet on the pedestal and opened a portal. Examine the pedestal and see if there's a place to fit the amulet. These Dagonist fools think they've gotten the better of us. Let's prove them wrong. Well, we have a portal. Now to find out if leaping into it turns out to be a good
or bad idea? Opravdu jsme se někam portli, jo, jsme jinde, to je pravda. Ale vypadá to, že jsme v těch ruinách. Taky jsem myslel, že se dostaneme třeba do Oblivionu. I told you you were being followed, acolyte. But show them the truth. Tak. Když jsem poslal zprávu vznešenému veleknězi, správce a 3 radní jsou mrtví. Pouze radní Itimnia nám uniká, protože se momentálně nenachází v provincii Černý vost. Zašlo také dokumenty, které jsme objevili ve svatyni temného bratrstva. S těmi informacemi by velekněz neměl mít potíže s určením skrytého místa první ze 4 ambicí. Navíc jsem nařídil útok na hrad Leviávin. Brzy budou dokončeny dokumenty, které uchovávají ostatní radní naše. Pak budou odhalena místa všech ambicí. Teď musím vyjít ven a vypořádat se se škůdci, kteří pronikli do zříceně. Myslím, že nás ze svatyně sledovali. Těším se, až jim ukážu skutečnou sílu, kterou mohu věrní knížete pohromy v případě potřeby použít. The location of the ambition was sent to the High Priest. What was that about an attack on Leywin Castle? Dajstrik Zana Sora. Čas 4 ambicí se blíží. Musíme urychlit naše úsilí, jinak budou desetiletí plánování k ničemu. Císař Leovic ambice ukryl a byl zabit dřív, než mě mohl informovat o jejich umístění. Zanechal však stopy různých skrytých skrýších po celé říši. Můžeme také vypátrat části tajemství, o kterých vědí mí kolegové radní, než je vykonáme. A ano, místní musí zemřít, aby zachovali tajemství císařů dlouhých domů. Z jejich vražd obviníme temné bratrstvo, čímž co nejdále odvrátíme podezření od řádu probouzejícího se plamene. Kromě toho jsem se nedávno dozvěděl, že jedna z Leovisových skrýší je ukrytá v jejich bývalé černodřevěné svatyni. Vysílejte naše nejlepší akolity, zabij správce Farul, Lupise a radní Abora, Faleny, Itiny, Jericha a Sofuse. Možná budeme muset zavraždit i Lovidika, bývalý vrchní radní. Je příliš chytrý pro své vlastní dobro a mohl by si uvědomit, co se děje a jednat proti nám dříve, než se nám podaří zajistit 4 ambice. A také naplánuji útok proti sobě, takový, který bude zaměřen, ale ještě více zaplete temné bratrstvo. Pamatuj, nekontaktuj mě, já se obratím na tebe. Nic nesmí odhalit mou pravou podstatu. Dokud se nedostaneme do výhodné chvíle. Ve jménu našeho pána ohně a potopy, vysoký kněz Vandajsia.
Vandacia. So, now... So, now I know who needs to die for this grave insult to the Dark Brotherhood. Counselor Vandacia, the High Priest of the Waking Flame. But what do you make of that journal entry about the first ambition and an attack on Leeuwin Castle? They got what they were after, and now they're sending their forces to kill the rest of the councillors. With the other councillors dead, Vandacia will be the only person who knows the secret of the Longhouse Emperors. Je to víc než to. Leviticus má dokumenty, které odhalují umístění zbývajících ambicí. And Vandacia will do everything in his power to get his hands on those documents. I suppose your course is clear. You need to return to Leeuwin Castle as quick as you can. A co hodláš dělat ty? I'm going to stick around and deal with a few more of these Waking Flame cultists. I still have a little anger to work off after that attack on my sanctuary. I suggest you return to Leeuwin Castle with all due haste. Nepůjdeš se mnou bránit radní? I'm an assassin, not a soldier. I've done my part. Now go do yours. When I'm finished here, if Vandacia is still alive, well, then we'll see what we shall see. That portal should take you back toward the exit, or to some terrible plane of oblivion. One or the other. Tak a já můžu přes baráče portovat pěkně. Výhoda housingu. Blackwood, zakupuj si balíček Annie Race, Annie Alliance, Ban a vytvoři si postavy libovolné aliance bez ohledu. Je mi to jasný. Takže varovat radní. To je všechno, co tady za úkoly. A legenda je vede kam? Jo, počkej, to je boss a to je... Jo, to je napříč tím celým světem, tak OK. Takže běžíme varovat radní. Na mém Indrikovi, spirituálním Indrikovi. Jako správný čaroděj. Get those doors open. We need to get to the councillors. They're barred from the other side. Mercenary, you've returned. Everly's attempting to breach the barracks. Go! The Waking Flame cultists created a distraction, and like raw recruits, both Everly and I fell for it. As soon as we left the castle, they swarmed the place and barricaded themselves inside. Jsou radní ještě naživu? I'm not sure. By the time we realized the distraction was nothing more than a ruse, the cultists had locked us out. If the cultists harm Leviticus, Vandacia, and the others, I won't rest until they pay. A radní Vandacia je zrádce. Je to velekně z řádu probuzujícího se plamene. What? Are you certain? Vandacia has served Blackwood and the Empire before that for more than 50 years. Enough. We need to get inside. Then we can determine the truth of all this. Find Everly by the barracks and assist her. OK, ale ty kudy se dostanu za ní. A to můžu zkusit tudy. Steady. Wait for it. Now we can go in.
Let's... Oh, you're here. Oh, thank Ifra you're back. Captain Rian and I, they tricked us, lured us out of the castle. Now the place is locked down and I don't know if any of the counselors are still alive. I've mucked this up real good. Za vším stojí radní Vandacia. Je to velekně z řádu probuzující se plamene. Vandacia? That traitor! He tricked us, lied to us, had his own colleagues murdered, and all to get his hands on a few Daedric weapons? But Lyrinth, the Dremora, she told me that the fate of the world was at stake. We need to reach the counselors. Vedou ty dveře do hradu? Yes, the barracks connect to the rest of the castle. Since I dispatched the cultist guards, we can get to the counselors and the legates this way. Let's go, but stay alert. We're not sure how many of those cracked acorns are waiting for us in there. Ty vole, hrad Leivin. Hurry! We need to reach the counselors. That broke their concentration. I can't believe Vandacia fooled us, or that he's in charge of these fanatics. Vandacia, how could you? Valeria, with everything at stake, how could I not? Counselor Valeria, no! No ty kráso. Baragon, when did you get here? I came as soon as word arrived from Councillor Leviticus. I was with him when the cultists attacked, but we got separated. We have to find Leviticus. Come with us, brother. We need to stick together. Tak sakra, co děláš? A kam chceme jít my? Tak jdeme tudy, jo? Do spodního patra. Jdu dobře, ne? Já jsem tady a potřebuji sem. Takže jasně, pak doleva a doprava. I hate wasting expensive arrows on the likes of you. Eat arrows, you rotters! Counselor Valeria. She's dead. We have to keep looking for Leviticus. Tady teda bude ta mrtvola, jo? Jo, no jo, ty vole. To už vlastně byla poslední radní, ne? Jestli dobře chápu. Teď už zbývá pouze ten Leviticus. A to je ten zrádce, hele, tamhle je. Vandacia, you traitor.
I will finish what the Longhouse Emperors started, Leviticus. I will set loose the power of the four ambitions. Lord Dagon, hear your high priest. Send forth a champion to destroy these men. Kill it! Kill it! Zagoberries, death to the mortals. Don't worry about me. Deal with that creature. Try to dodge these war kisses. Counselor Leviticus, you're alive. Let me get you out of here and somewhere safe. Vandacia. The bastard fooled us all. Friend of my sister, come, speak with me. Now that we're out of immediate danger, I will say it is good to see you again. I only wish it was under better circumstances. I have good news, however. I deciphered the code in the documents you recovered. Řekl ti dokument, kde máš kde se dají najít 4 ambice. I'm not sure. I only translated a small bit of the code before the assault began. It mentioned a vault to protect them, which I assumed to mean the ambitions. It's hidden in the Ogel Bok, but I'm not familiar with the term. Argonian, perhaps? It sounds like it, but I'm not sure. I haven't reported to Councillor Leviticus yet. Since it looks like he wants to talk to you now, please inform him of my findings, and tell him I apologize I wasn't able to decipher any more. Let Councillor Leviticus know what I deciphered from the coded document, that the vault that protects them is hidden in the Ogel Bok. I wish I had been able to finish translating all the documents before Vandacia stole them. Rád tě asi vidím, Beragone. And you as well, my friend. Thank you for continuing to assist my sister. I know she can handle herself, but that doesn't mean I don't worry about her. Proč se sám Vandacia nepokusila Proč se vás Vandacia nepokusila taky zabít? I imagine he didn't think I had time to decipher any of the coded passages. I barely had a moment to look at the documents when the portals opened and his cultists burst in. Luckily, I'm very familiar with that particular code. It was my specialty. Nemůžeme tě zlákat, aby s námi šel hledat trezor? Alas, my adventuring days are long past. I'm much more comfortable these days with a quill and ink instead of a sword and shield. I'll stick around and ask if Councillor Leviticus requires any more of my services, though, as long as I'm here. Vandacia. A high priest of Mehrunes Dagon. Has he been a Daedric cultist all these years? I failed to see the signs, and now the councillors. They're all dead. Valeria, Sophis, Eibor, and Jirek. Vandacia nás všechny podvedl. Pravdu jsem si dozvěděl až po událostech ve svatyni temného bratrstva. Yes, of course. The sanctuary. I suppose this proves the Dark Brotherhood wasn't involved in the plot to murder us. What else did you uncover while you were away? Vandacia je nejvyšší kněz kultu a ti znají polohu jedné z ambicí. It's worse than that. Vandacia wrestled the documents you acquired from the other counselors away from the scribe. Once he translates them, he may know the location of all 4 of the ambitions. Beragon přeložil část. Zmínil se o olej baku, ale to slovo nezná. Ogel Bak. I've heard that term. It's Argonian. I believe it refers to a natural formation deep in the Blackwood Marsh. But Vandacia was more familiar with that region than I. I know someone who can help us, though. I believe you already met her. Znáte někoho, kdo by nám pomohl najít skrytý trezor? If the term leads us to the vault, so be it.
All we can do is follow the clues we've been given. Talk to Keshu the Blackfin. If anyone can help us navigate the wilds of Blackwood, it's Governor Keshu. Damn. I can't believe Vandacia is a traitor and a cult leader. And he killed Valeria. Almost killed Leviticus. He's been ahead of us the entire time. We can't let him get to the ambitions. We just can't. All right, we have a plan. In the meantime, we saved Councillor Leviticus, cleared the Dark Brotherhood of the murders, and determined Vandacia is the traitor and leader of the cult. You did good, my friend. Here, your share of our compensation. So, the information from the former councillors points to an Argonian location. Someplace called the Ojel Bok. Vandacia ran off with the documents before we could learn more. Now we need to figure out what it means before his cultists beat us to it. Nevím, co znamená olej bak a jak ho najít. No, but Councillor Leviticus has heard the term. Says it's a landmark in the Solzan territory. The document suggested it's a site connected to the four ambitions. Maybe where the weapons are stored? We need to consult with an expert on that region. Známe nějakého odborníka. Governor Keshu of Gideon. Councillor Leviticus says she knows the swamps and bogs of Blackmarsh like the back of her hand. So, can I count on you? Will you come with me to Gideon to talk to Keshu the Blackfin? Půjdu s tebou do regionu promluvit si s guvernérem Keshem. We'll meet up in Gideon. We can talk to Governor Keshu there. She has to know about this Ojel Bok thing. She has to. Co mi můžeš říct o Keshovi? Just what I've heard. She emerged from the Black Marsh swamps and made a name for herself as a freedom fighter. Battled Dark Elf slavers along the Morrowind border. When the Okaviri invaders arrived, she took her soldiers and helped save Windhelm. A kdy se to stalo? About 10 years ago now. Defeated the invasion and helped form the Ebonheart Pact. Even commanded the Pact army during the start of the Three Banners War. Then one day she turned in her commission. Came back to serve as governor of Gideon. Ještě něco bych měl vědět. Keshu's progressive as far as Argonians go. I hear she has an interest in the history of the Argonians, but she genuinely seems committed to creating an open and enlightened community for all people in Gideon. Actually, I can't wait to talk to her. Co víš o Gideonovi? What did the spinners say? Oh yes, it's one of the 8 major cities of Blackmarsh, but its proximity to Cyrodiil makes it more imperial than Argonian. In fact, Vandacia represented the Empire in Gideon for decades. Until, well, you know. Vedl Vandacia město předtím, než odhalil své spojení s kultem? No, more of an advisor of sorts. Like the councillors here in Leowyn. Governor Keshu is the leader of the city. When Vandacia revealed himself to be the head of a Daedric cult, well, that pretty much put an end to his government service. Překvapila tě Vandacia svou zradou? Now that you mention it, very much so. He was a member of the Elder Council. His name was on the list of people that knew Leovic's secret. I thought I was supposed to protect him, keep him safe from the murderer. But he was the murderer. Kde je Vandacia teď? After he killed Valeria and grabbed the coded documents, he ran. He could be anywhere. He's had decades to establish the Waking Flame and set up hiding holes. But he's after the ambitions, same as us. We need to find the hidden vault before he does. Tak a my se máme teda sejít tady v Gideonu. Bose sám nezvládnu, ale tady ve městě mám ještě jeden úkol. Nebo to není ve městě.
Nečesky špinavé víno. Počkat, v první řadě jsem chtěl teda uklidit věci do banky, protože jsem unavený a půjdu se vyspat, což jsem nečekal. Když jsem před pár hodinama vstával. Ale chtěl se podívat na ty věci, kam mě teda vedou, co se týká toho čištění. Teda spíš znečišťování. Znečisky špinavé zmyjí víno. Tady bych měl mít teda první hned ve městě nebo za městem, ne? Jo, tak skutečně se tam musí dostat takhle přes vnějšek. Tak tam skočím do toho přístavu a tam to odloguju. Mám pocit, že z Endeavoru mi zbývá už jenom jo, takhle. A z týdenních, no ty vole, týdenní vůbec nevím, jak pořeším. Tak tam bych mohl taky ještě teď doběhnout. Tyjo, je 6:30, tyjo. Vsadím se, že většina lidí teď vstává. Do škol a do práce. Když vstávám do práce takhle ráno, tak vstávám v 5, no, takže. A já půjdu spát, to je vtipný, tyjo. Jenomže ty já se bojím, že když půjdu spát, tak budu mrtvej. Ale ostrov a na ostrově troll. Tak ještě to trolla. Od obchodníků z řemeslných halách si vezměte další procenta. Ti zatracení kultisté nám neustále narušují provoz v docích a my jim to musíme vynahradit. Blackwood obchodníci jsou všichni zbabělci. Díky. Sithis. Kdyby jim narostla alespoň 5 páteře, pochybuji, že by měli dostat sil, abychom je všechny udrželi na úzdě. Tak jo, dámy a pánové, já se rozloučím na tomhletom ostrovku.
Blackwoodu, i když já bych mohl teoreticky ještě portnout rovnou do toho Gideonu. Ještě portnu do Gideonu a pak budu pokračovat. Gideonu. Tak jo. Dobrou noc. A zpět v leže.